Dobré odpoledne. Já bych vás tady rád přivítal na první podzimní besedě společnosti pro trvalý udržitelný život, která probíhá ještě v létě tedy. Po těch prázdninách je to vždycky takový termín, kdy ne každý si ještě vzpomene, že už se zase v Praze něco děje, ale přesto zájemci tady jsou. Já nemám toho moc, co bych řekl jiného, vlastně kromě toho, že bych vás rád pozval na příští besedu, která se bude konat. Myslím, že je to tak, že volby jsou 10. 11. října. 9. října se kupodivu otevírá most v Troji nový, zcela náhodou, a 6. října v úterý budeme mít besedu, která bude právě na téma vlastně těch místních voleb, to znamená, jak stručně řečeno, vaše představy o budoucnosti Prahy, a budeme se ptát některých kandidátů do zastupitelstv místních a do zastupitelstva hlavního města Prahy. Pak budete si moc vybírat, jestli jste to už viděli, tak pro ty Pražáky, tak volební lístek bude mít rozdělit dvou papíru a A2 složení, takže to budou dva, dohromady by to byla teda vlastně A0, tuším, jako. Tak o tom nebudu už moc povídat. Řeknu k dnešní besedě řeknu ještě takhle, ještě bych se zmínil přeci jenom, možná se podívejte někdy na náš web. Během léta jsme přijali stanovisko k, ne kanálu, jak, ale k vodnímu koridoru Dunaj Odra Labe. Tady v tom stanovisku jsme udělali jenom takové drobné laické srovnání toho, co slibují stavitelé k tomuto kanálu, s tím, jaké vlastně jsou skutečné parametry toho kanálu, který oni tak velmi vychvalují, což je Dunaj Rýn, a který má vlastně podobné stejné parametry plavební. Takže ku podivu třeba ta kontejnerová doprava, která na tom Dunaj Odra Labe ten kanál bude hlavně živit, tak na tom Rýnu Dunaji, tak tam je to tak, že ten průměrný počet ročních kontejnerů, který se připraví, skutečně po tom kanálu odvezl za ten rok 4 lodě. Jako 4 jízdy jedné lodi, takhle. Jo? Takže to máte v tom stanovisku. Potom jsme se připojili také k ostatním nevládním organizacím, které vyzvali pana premiéra Sobotku, aby se účastnil 23. září klimatického summitu, který proběhne v OSN v New Yorku, taky známý jako Pan Ki Moonův summit. Tam vlastně právě generální tajemník OSN se snaží přimět jednotlivé vlády, aby dobrovolně rok předtím, než se bude dělat opravdu právě závazný dokument v roce 2015, tak aby jaksi ke snižování rychlosti globálního oteplování přijali dobrovolné závazky, a on sám si slibuje teda, že to bude jaksi přelomový summit po těch různých summitech, které neměly moc velký výsledek. Takže jako nevládky bychom rádi přesvědčili, že když tam pojedou různí předsedové vlád, jako Holand a italský, a já nevím, kdo všechno, takže by tam taky náš pan předseda je. Nevím teďka současnou situaci. A poslední, co je, se dneska vlastně ještě připojujeme k stanovisku zeleného okruhu, k současné podobě zákona EIA, což budeme tady právě dneska si o tom povídat. Novela zákona EIA jde zítra do vlády, a od původního ní podoby, kdy tam bylo, že pokud občané chtějí vstoupit tuším do řízení, nebo tak se stát účastníky, tak musí sehnat tuším 200 ověřených podpisů, tak tyhle ty nejhorší věci z toho opravdu vypadly, takže už to skoro odpovídá požadavkům Evropské unie. Ale já už tohleto povídat víc nebudu, protože si myslím, že o tom je ta dnešní beseda, jsou tady lidi daleko odbornější. Tady vidím, že se hlásí Honza Zema, že chce ještě něco poznamenat. Něco, jenom jako vzhledem k tomu, že se konkrétně na tom summitu pokroku nenavrhuje, tak nejspíš to bylo opět prázdný plakání a výzva k tomu, něco s tím dělejte,
bez jakéhokoliv většího efektu. Nebyl problém tam, že některé ty metodické přístupy jsou naprosto stresný, jsou tam jenom na celou, kde někdo na další skleníkový plny a o mechanismech nebudu už toho mluvit. Ono, dobře, tohle to je, pokud jaksi nebude právně závazné stanovisko, jestli je to prázdné plakání nebo ne, tady právě jaksi především se očekává, že budou některé dobrovolné závazky. Já to teďka hodnotit nebudu, nakonec můžeme, bude příští beseda a bude další, kdy nějakým způsobem to proběhne a uvidíme, co z toho bude. I kdyby jenom to, že prostě tento summit přispěje k tomu, že vůbec ty lidi, máme tady stále ten obrovský rozpor mezi tím, že prostě ty odborníci v tom daném oboru 97% odborníků má jasno, že prostě globální oteplování existuje jako takové a že je způsobeno člověkem, zatímco 50% obyvatel si myslí, že si to nemyslí ani polovina vědců. Jo? Tak, nebyl zdržovat. Všechno. Tak, já bych si... Jirko, ještě připomenu memoriál. Tak, ještě kromě toho 20. 21. září proběhne v Západních Tatrách, Roháčích, memoriál Josefa Vavrouška, na kterém se bude účastnit několik jaksi členů tady stuže a mnoho členů slovenské stuže. Dojdeme tam k pomníčku vlastně Josefa Vavrouška, kde tedy v tom roce 85 zahynul a kromě toho, jak si je to výborná příležitost na to, abychom si navzájem vyměnili zkušenost s našimi slovenskými kolegy, bývalý předseda Mikuláš Huba je dneska poslanec Národní rady Slovenské republiky, byl předseda výboru pro životní prostředí a já nevím, jak se to jmenuje přesně, myslím, že z této funkce po různých nakonec odstoupil, ale naši slovenští kolegové si myslím, že v tomto smyslu také mají za sebou velké hodně práce. Tak. Takže já už si dovolím dát opravdu tady slovo Mirku Matišovi jako dnešnímu moderátorovi besedy. Děkuji. Já vám přeji hezké odpoledne. A jsem rád, že můžeme dnešní čas věnovat problematice PR, problematice posuzování vlivu na životní prostředí a že se konkrétně můžeme soustředit na otázky nového PR zákona. A jsem rád, že se nám podařilo k tomu sestavit i reprezentativní panel, takže bych rád neznámě přivítal pana inženýra Petra Sledáka, zástupce ředitelky odboru posuzování vlivu na životní prostředí a integrované prevence ministerstva životního prostředí, pana inženýra Dana Jiránka, pana primátora města Kladna, zkušeného praktika v té sféře, a pana magistra Aleše Cíglera, představitele Zeleného kruhu a pro nás představitele nevládní sféry, která ve sféře posuzování vlivu na životní prostředí jako představitel veřejnosti hraje významnou roli. Myslím si, že není třeba dlouhých úvodních řečí, že je důležité seznámit se s vystoupeními členů našeho panelu a mít pak čas i na diskusi. Takže prosím pana inženýra Petra Slezáka o vstupní prezentaci. Takže ještě jednou dobrý den přeji. Dovolte, abych se vám nejprve představil. Jmenuji se Petr Slezák a jsem pracovníkem odboru posuzování vlivu na životní prostředí a integrované prevence. A připravil jsem si stručnou prezentaci o aktuálně připravované novele zákona číslo 100 z roku 2001 sbírky o posuzování vlivu na životní prostředí. Ještě než se zmíním o konkrétních bodech té připravované novely, bych jenom velmi stručně zmínil
stávající, respektive i historickou legislativu. Problematika posuzování vlivu na životní prostředí v České republice vlastně začala být řešena na začátku 90. let. 1. července 1992 nabyl účinnosti zákon 244 z roku 92 sbírky, který vůbec poprvé pojednává o posuzování vlivu na životní prostředí v rámci České republice a jedná se o posuzování vlivu záměrů, a to před jejich povolením a před jejich realizací. Ten zákon platil až po nějakých, s nějakými novelami až do roku 2001, respektive v lednu 2001 nabyl účinnosti dnes aktuální zákon z toho roku 2001 sbírky, který vlastně po mnoha novelách platí do dnes. Základní princip spočívá v tom, že investoři, podle zákona tedy oznamovatelé, jsou povinni předtím, než přistoupí se svým záměrem do nějakého správního povolujícího řízení, tak jsou povinni předložit ten záměr orgánu EIA, to jsou krajské úřady nebo ministerstvo životního prostředí, k posouzení. Zákon zná z té, řekl bych, fáze, oni to nejsou úplně fáze, ale teď ve stručnosti to tak můžu nazvat fáze procesu EIA, čili zjišťovací řízení a pak samotný proces EIA. Přičemž u některých velmi významných záměrů je bez ohledu na výsledek zjišťovacího řízení už dopředu zřejmé, že, nebo jasné ze zákona, že ten proces EIA bude muset proběhnout celý. Ty typy záměrů, které vlastně tomu zákonu podléhají, tak jsou přímo v tom zákoně vypsány v příloze číslo 1. A jsou to záměry od liniových staveb přes výrobní závody, elektrárny až po sportovní zařízení, hotely, sportovky a podobně. Tím výsledkem toho zjišťovacího řízení, nebo tedy je-li to nutné, tak celého procesu EIA je nějaký výstup, ten výstup, který závěr zjišťovacího řízení nebo stanovisko EIA je procesně nutným podkladem pro další správní řízení toho záměru, který byl takto posuzován. Čili bez toho výstupu z procesu EIA není možné vydat navazující řízení k rozhodnutí. No a z věcného pohledu je nezbytné ty výstupy z procesu EIA v těch navazujících rozhodnutí zohlednit a případně, pokud tedy by některé z těch podmínek vycházejících z procesu EIA nebyly v navazujících řízení zohledněny, tak je nutné to zdůvodnit, aby bylo seznatelné, proč se ten, který správní úřad rozhodl to stanovisko EIA, případně závěr zjišťovacího řízení vlastně nevyužít některé z částí. Tak to je asi stručně stávající legislativa, teď už bych tedy přistoupil k popisu aktuálně připravované novely zákona o posuzování vlivu na životní prostředí. Ta novela v podstatě ty přípravné práce byly vyvolány kroky Evropské komise, která poslala České republice dopis, takzvané formální upozornění, ve kterém byla Česká republika upozorněna na mnohé nesoulady našeho vnitrostátního předpisu s legislativou Evropské unie, konkrétně se směrnicí EIA. Ty základní výtky, které Evropská komise uvedla, byly právě nezávaznost těch výstupů z procesu EIA, to, že ty navazující správní orgány nejsou zcela bezpodmínečně povinny ten výstup zohlednit. Asi tímto úplně nejdůraznější myšlenkou Evropské komise bylo upozornění, že požadavky směrnice EIA by neměly být v našich předpisech zohledněny pouze v zákoně o posuzování vlivu na životní prostředí,
ve kterém i samotná komise v podstatě naznačila, že ty požadavky směrnice EIA sice nejsou splněny dokonale, ale není tam tak zásadní problém. Na rozdíl od ostatních zákonů, které podle Evropské komise by směrnici EIA zohledňovat měly rovněž a přitom České republice do posud nezohlední. To jsou tedy předpisy typu stavební zákon a podobně, které popisují nějaká správní řízení a podle Evropské komise, respektive podle směrnice EIA, by i v těchto správních řízeních měly být plně zohledněny požadavky směrnice EIA, což tak doposud není. Další důraznou výtkou Evropské komise byla nedostatečná možnost české veřejnosti nebo vlastně veřejnosti účastnit se těch navazujících správních řízení. A ta veřejnost dneska má neomezenou možnost účastnit se toho samotného procesu EIA, ale právě tím, že ty požadavky směrnice EIA by měly být aplikovány i na předpisy, které zakotvují ty navazující správní řízení, tak z toho vyplývá, že ta účast té veřejnosti, tak jak ji vyžaduje směrnice EIA, by měla být zakotvena i v těch speciálních předpisech upravujících navazující řízení. No a z toho vyplývá i nedostatečné zajištění soudní ochrany pro veřejnost, protože kdo se nemůže navazující řízení účastnit, tak podle standardního správního postupu, respektive podle správního řádu, má velmi stíženou pozici pro to, aby takové rozhodnutí nebo taková správní řízení mohla pak napadat nejen tedy odvoláním, ale především tou soudní žalobou. Takže takovéto upozornění Česká republika od Evropské komise dostala, zareagovala svojí odpovědí tak, že tedy přislíbila koncepční změnu, která by v podstatě od základu změnila systém povolování záměrů v České republice, a zároveň si nechala otevřená vrátka, kdyby takové řešení nebylo možné prosadit, takže se pokusí najmout jiné řešení. Ta koncepční změna, která byla tehdy uvažována, tak spočívala v tom, že veškerá dnes dílčí správní řízení, ve kterých se řeší otázky ochrany životního prostředí, se integrovala spolu s procesem EIA i například s dnešním integrovaným povolením, tak všechna tato řízení by se integrovala do jednoho jediného řízení takzvaného environmentálního povolení, kde by se všechny, řekněme, střety toho záměru s životním prostředím nebo s ochranou životního prostředí vyřešily ve správním řízení. Bylo by vydáno rozhodnutí, environmentální povolení. A to by pak bylo podkladem pro navazující řízení. V rámci toho environmentálního povolení by měla dotčená veřejnost takový přístup, jaký požaduje směrnice EIA. A samozřejmě ta veřejnost by měla možnost na takové rozhodnutí napadat jak odvolání, tak soudně. A tím vlastně řešením zároveň vnitrostátním, aby došlo k jakémusi zjednodušení, jak urychlování, povolování záměrů, byla myšlenka, že vzhledem k tomu, že v tomto environmentálním povolení by byly všechny střety s ochranou životního prostředí vyřešeny, tak toto myšlenkou bylo, že v tom navazujícím řízení by toto rozhodnutí bylo závazným podkladem, ale v samotném navazujícím řízení by se další otázky ochrany životního prostředí již striktně neotevíraly. Nicméně tento původní návrh řešení vlastně padl za své, když Evropská komise konstatovala, že není možné čekat tak dlouho, až by se takováto velká legislativní změna provedla, protože jsme měli odhad, že takovou změnu by se podařilo prosadit někdy, tuším, v polovině roku 2016, čili docela za dlouhou dobu, zvlášť
když si vezmete, že se to tak uvažovalo loni touto dobou. Takže vlastně na základě požadavku Evropské komise, která chtěla rychlejší řešení, se od tohoto řešení ustoupilo. Ještě jenom doplním, že tam, kde dneska není potřeba ani proces EIA, ani zjišťovací řízení, tak tam by se podle toho původní představy postupovalo stávající cestou, čili u záměrů, které vůbec nespadají pod zákon o posuzování vlivu na životní prostředí, se mělo postupovat stávající cestou, získat jednotlivá dílčí na povolení, tak jako je tomu dnes, tam by nedošlo ke změnám. Takže to jsem chtěl jenom dodat. Tak. Nicméně, jak jsem říkal, tedy Evropská komise požadovala rychlejší řešení, takže se přistoupilo k nyní připravované změně zákona o posuzování vlivu na životní prostředí. Ten požadavek byl, aby do účinnosti ta novela vešla 1. ledna 2015. Znamená za nějakých 5 měsíců. No a těmi základními nosnými kameny připravované novely je, že stanovisko EIA se stane závazným. Před každým navazujícím řízením orgán EIA dostane dokumentaci pro zpracovanou pro to navazující řízení, aby mohl se podívat na ten záměr, aby mohl zjistit, zda je shodný s tím záměrem, který byl v tom procesu EIA posouzen. A pokud by dospěl k názoru, že změny od té doby, co proběhla EIA, do dnešní doby, kdy je zahajováno to navazující řízení, pokud by ty změny byly z hlediska EIA natolik významné, že by potřebovaly nové posouzení, tak by se vydalo takzvané negativní závazné stanovisko. Tady mám napsáno koherentem, čili koherentem, čili jakoby verifikační stanovisko, které potvrzuje, zda to stanovisko EIA původní bylo vypořádáno tak, že ten záměr se nezměnil, že to stanovisko EIA původní vztahuje pořád k tomu záměru, který je aktuálně předkládán do správního řízení. Forma účasti veřejnosti v navazujících řízeních. Jenom řeknu, v procesu EIA zůstane v podstatě nezměněna, tam se může nadále, bude moci nadále vyjadřovat bez jakéhokoliv omezení úplně každý. A v těch navazujících řízeních bude nastaven princip, že každý spolek, který už existuje alespoň 3 roky, tak bude bez jakékoliv další podmínky moci se účastnit navazujících řízení, včetně všech z toho vyplývajících práv. A pro spolky, které 3 roky ještě nemají za sebou, které vznikly třeba před týdnem, tak tam bude podmínka, že budou muset sehnat 200 podpisů. Čili z toho, že se vlastně takto dotčená veřejnost stane účastníkem navazujícím řízení, tak z toho vyplývá ten jeden ze základních požadavků Evropské komise, to je zajištění dostatečné soudní ochrany, protože každý účastník se může proti rozhodnutí odvolat a každý, kdo se odvolal, může rozhodnutí následně žalovat. Pak k tomu ještě řeknu další nějaké podrobnosti, snad se k tomu dostanu. Nicméně v tom formálním upozornění Evropské komise bylo i spousta detailních záležitostí, respektive drobných záležitostí, které samozřejmě budou toho připravovanou novelou napraveny také. Plus bylo tam několik výtek, neumím je z paměti jmenovitě, ale které se podařilo v rámci jednání s Evropskou komisí vyjednat, že tam ten nakonec rozpor se směrnicí nebyl shledán. V té závaznosti stanoviska EIA, čili stanovisko EIA bude, pokud ta novela vejde v platnost, tak bude závazné ve smyslu správního řádu, čili to navazující rozhodnutí, jakékoliv navazující rozhodnutí, bude muset
to stanovisko zohlednit. A v případě, že by do toho navazujícího rozhodnutí přišla nějaká jiná závazná rozhodnutí, která by byla v rozporu s tím závazným stanoviskem EIA, tak by se využila ustanovení o rozpore, která dnes zná správní řád. Nově je v připravované novele definován pojem navazující řízení. Dále tedy je tam to verifikační stanovisko, které bude vždy aktuálně před každým navazujícím řízením závaznou formou deklarovat, zdali to stanovisko EIA, které může být staré několik let, zdali bylo tehdy vydáno pořád ještě k tomu dnes připravovanému záměru. V zákoně o posuzování vlivu na životní prostředí bude také definován nebo nastaven speciální, respektive bude tam nastaven postup pro navazující správní řízení jako takové. A pokud nějaké složkové zákony, mohli tak nazvat například stavební zákon, upravují, nebo respektive obecně, pokud správní postup upravuje správní řád, nebo případně stavební zákon, horní zákon, jakýkoliv zákon, podle kterého probíhá nějaké správní řízení, tak v zákoně EIA bude nastaven postup v tom správním řízení. Všechno, co by bylo v rozporu s těmi speciálními zákony, tak bude muset probíhat podle zákona. Já uvedu jednoduchý příklad. Pokud je někde v nějakém řízení správním, které je nadefinováno v nějakém konkrétním zákoně, uvedeno, že se daná listina zveřejňuje 15 dní, a pokud je v zákoně EIA uvedeno, že v navazujících řízeních se listiny musí zveřejňovat na 30 dní, tak se použije zákon EIA, ne ta konkrétní úprava v tom speciálním zákoně. Tak. Pak dnešní legislativa umožňuje některé řekněme, nestandardní postupy EIA. A tím je zejména myšleno pořizování regulačního plánu, které je ve stavebním zákoně nastaveno speciálním postupem, který se vlastně vyhýbá zákonu o posuzování vlivu na životní prostředí. Tam ve stavebním zákonu jsou nastaveny určité kroky, jak se pořizuje regulační plán. Jsou tam zvlášť vyjmenované kroky v případě, že tím regulačním plánem se vlastně umisťuje záměr, který by měl mít EIA. Čili podle stavebního zákona se dnes může při schvalování regulačního plánu umístit záměr, aniž by se použil zákon o posuzování vlivu na životní prostředí. Což samozřejmě naráželo na to, že pokud my teď ten zákon o posuzování vlivu na životní prostředí takhle, řekněme, vylepšíme tak, aby byl v souladu se směrnicí, tak je absolutně nepřijatelné, aby nějaký jiný zákon umožňoval tento zákon obejít. Čili ty postupy, které jsou ve stavebním zákoně nastaveny a které dnes umožňují svým způsobem zákon EIA obcházet, když tedy nejsou vůbec využívány, tak tyto postupy budou novelou straně. Jedná se tedy o pořizování regulačních plánů a jedná se o možnost spojení územního řízení s procesem EIA. To tam dneska taky je u některých typů záměrů a bude také, respektive navrhujeme také, její vypuštění, čili to je to odstranění na odchylek. A pak tedy je tam jedna věc, stávající zákon umožňuje, pokud bylo posuzování vlivu zahájeno ke konkrétnímu záměru podle zákona 244 z roku 1992, čili pokud bylo posuzování zahájeno do konce roku 2000, nebylo dosud dokončeno, tak ten stávající zákon umožňuje, že bude ten proces EIA ukončen podle toho tehdejšího zákona. Čili jsme v situaci, kdy máme několik procesů EIA, které jsou vedeny podle zákona, který již 12 let neplatí. A stejně máme povinnost podle toho neplatného zákona ten proces EIA dokončit. Tak tohleto bude rovněž s největší pravděpodobností odstraněno a všechny zahájené procesy EIA
budou bez ohledu na to, jaká byla dosavadní legislativa, dokončeny podle legislativy nové. Tak. Coherence tam, čili verifikační stanovisko příslušného úřadu. Každý oznamovatel, když bude chtít jít k navazujícímu řízení, bude mít, řekněme, 4 roky staré stanovisko EIA, tak bude muset tu dokumentaci pro to navazující řízení, typicky pro územní řízení, pro stavební řízení, ale i pro jiná řízení, bude jí muset předložit v aktuální podobě, tak jak ji pak hodlá předložit tomu například stavebnímu úřadu, bude jí muset předložit orgán EIA, aby se jí vyjádřil. A orgán EIA vydá obecně, může vydat negativní závazné stanovisko, jiným slovy negativní coherence stamp, pokud by dospěl, že u toho aktuálně předkládaného záměru došlo k významným změnám oproti tomu záměru posouzenému. A konkrétně on toto negativní stanovisko vydá vždy, když ty změny najde. Když ty změny tam nenajde, tak musí, tak jak je to zatím dnes navrženo, nemusí vydat nic. Nicméně u stavebního řízení a u řízení o dodatečném povolení stavby a možná, a o tom zřejmě zítra rozhodne vláda, možná i u územního řízení bude muset ten coherence stamp být vydán vždy. To znamená, bez ohledu na to, jestli ty negativní, jestli ty významné změny tam té aktuální dokumentaci prokázány byly nebo nebyly, tak prostě bude muset být povinně u těchto třech řízení navazujících vydáno verifikační závazné stanovisko. Tak. Čili to jsem řekl. Pokud bude negativní závazné stanovisko, ve kterém bude řečeno, že tam ty změny skutečně jsou, tak ty změny budou muset být znovu posouzeny ve zjišťovacím řízení. To verifikační stanovisko je opět závazné ve smyslu správního řádu a tu poslední odrážku, kterou jsem řekl. Tak. Zákon nově bude obsahovat definici dotčené veřejnosti, to je tedy těch buď 200 podpisů nebo minimálně 3letá existence, to už jsem říkal. V procesu EIA se bude moct veřejnost, dotčená veřejnost účastnit na omezeně, tak jako tomu je dnes a v těch navazujících řízeních budou muset být splněny. Respektive bude muset být splněna minimálně jedna z těchto dvou podmínek. Co je trošku nestandardní oproti běžné praxi, oproti správnímu řádu, odvolat se proti navazujícímu rozhodnutí bude moct ta dotčená veřejnost, která splní minimálně jednu z těchto dvou podmínek, i za předpokladu, že se toho navazujícího řízení neúčastnila. To je samozřejmě trošku překopání české právní úpravy, českého správního řízení. Nicméně bylo to nutné tam dodat, protože pokud bychom to tam nedali, tak bychom stejně museli dát té dotčené veřejnosti žalobní legitimaci. A po dlouhé diskuzi nám přišlo daleko horší, kdyby dotčená veřejnost mohla, první, co by mohla, by bylo podat žalobu na navazující rozhodnutí. To nám přijde horší, než když se bude moct nejprve odvolat. V tom odvolání se může spousta z připomínek vyřešit na správní úrovni a až tak, když se některé z nich nevyřeší, tak bude možné podat žalobu, čili nepůjde rovnou k soudu nějaká věcná otázka. Bude to v prvním stupni řešit odvolací orgán. Tak. A co jsme zavedli úplně nově a nebylo úplně jednoduché to ustát, je, že jsme zalohutovali soudy, respektive, že se pokoušíme zalohutovat soudy, aby své rozhodnutí o žalobě na navazující rozhodnutí byly povinny vydat do 150 dní. Na legislativní radě vlády se toto poměrně detailně řešilo a nakonec to prošlo s tím, že je to velice striktně svázáno s odkladným účinkem žaloby.
pokud by například zákonodáci nebo kdokoliv odstranil odkladný účinek této žaloby, tak by bylo nutné odstranit tu lhůtu. Tak. A přístup k soudní ochraně je ještě, kromě toho, který už jsem říkal, tak bude nastavena ještě jedna cesta, a to je pro případy závěru zjišťovacích řízení, kdy Evropské komisi vadilo, že dotčená veřejnost nemá možnost se bránit, pokud je vydán závěr zjišťovacího řízení, kterém je řečeno, že se dále záměr nemusí posuzovat. Tak jako jedna z výtek bylo, že dotčená veřejnost by se měla mít možnost proti takovému závěru bránit. Proto závěr zjišťovacího řízení, ve kterém bude konstatováno, že dále se nemusí posuzovat záměr, takový závěr zjišťovacího řízení bude vydán formou rozhodnutí, proti kterému bude možné se odvolat a podat žalobu za úplně stejných podmínek, o kterých už jsem hovořil. To je tedy ta tříletá existence nebo minimálně 200 podpisů. Samozřejmě ten závěr zjišťovacího řízení bude moci vydávat i oznamovatel, ale předpokládám, že takovýto závěr zjišťovacího řízení asi odžaloval. Samozřejmě na legislativní radě vlády byla vznesena logická otázka, že by oznamovatel měl mít právo žalovat závěr zjišťovacího řízení, ve kterém je rozhodnuto, že záměr bude dále posuzován. Nicméně zadání, politické zadání, bylo takové připravit novelu pouze, respektive zhojovat novelou pouze ty výtky, které nám Evropská komise dala. Čili nebyl z tohoto pohledu důvod rozšiřovat tu novelu o novelizační body, na které vlastně které nikdo nepožadoval. Čili je to tam takto asymetricky, nicméně stejně většina z těch závěrů zjišťovacích řízení, ve kterých je konstatováno, že záměr bude dále posuzován, tak to jsou většinou záměry, u kterých tak stejně muselo být řečeno, protože se domnívám, že naprostá většina takových závěrů zjišťovacích řízení u záměru kategorie 1 písmene A, čili u záměru, které vyžadují nutně posuzování celé. A i zde jsme pro soud zavedli, pokusíme se zavést lhůtu 90 dnů, aby o té žalobě rozhodl. Ano, u závěru zjišťovacího řízení 90 dnů, u žalobě je proti navazujícímu rozhodnutí 150 dnů. Tak, pak tam jsou v té novele nějaké ostatní změny, čili byly upraveny některé body přílohy 1, čili definice záměru, který se zákon o posuzování vlivu na životní prostředí týká, tak některé ty body byly doplněny, reformulovány tak, aby byly v souladu s evropskou směrnicí. Podle novely bude mít veřejnost větší možnosti být informována v těch navazujících řízeních, ale i v procesu EIA by měla ze strany příslušných úřadů a ze strany správních úřadů být hlouběji informována o tom, jak, co může dělat, jak se může odvolávat, že může žalovat, u koho může žalovat, kdy, tak podobně. Takovéto informace by měly být automaticky aktivně sdělováno. Docela výraznou změnou je, že stávající stanoviska, která již jsou dnes vydaná, která budou vydaná do doby nabytí účinnosti té novely, tak budou takovou zvláštní formou coherence stampu, čili toho verifikačního stanoviska, zezávazněna. Budou vybrány relevantní podmínky z těch stávajících stanovisek a ty budou převzaty do těch závazných, do toho závazného verifikačního stanoviska. Zahájená správní řízení, která budou zahájena před nabytím účinnosti té novely, budou v těch podstatných pro veřejnost, zejména podstatných hledisek, čili možnost žalovat, možnost odvolat, budou dokončena podle nové právní úpravy. Dokonce byla diskutována i pravděpodobně možnost, že ta novela zavede to, že pokud bude správní rozhodnutí vydáno, řekněme 10. prosince letos,
zveřejněno bude někdy do konce prosince a odvolací lhůta se přehoupne do nového roku, tak ta občanská sdružení nebo respektive ta dotčená veřejnost již se i proti takovému rozhodnutí budou moct po novém roce volat. Tak. A to samé platí i pro zahájená zjišťovací řízení a zahájené procesy EIA, která nebudou do nabytí účinnosti dokončena, tak pak již budou dokončena podle nové právní úpravy. Blížíme se ke konci. Pokud bude vydán závěr zjišťovacího řízení, že záměr není nutné dále posuzovat, tak takový závěr zjišťovacího řízení nebude mít žádné podmínky. Znamená, pokud prostě u záměru bude shledáno, že vlivy nemá, není potřeba posuzovat, tak se bude mít za to, že k tomuto závěru je možné dospět bez splnění jakýchkoliv dalších podmínek. Paragraf 70 zákona o ochraně přírody a krajiny vzhledem k té široké účasti vlastně nebylo v široké možnosti účasti veřejnosti v procesu EIA a navazujících řízeních, tak nebylo nutné, aby vlastně měli duplicitní možnost podle zákona o ochraně přírody a krajiny. Tudíž pro navazující řízení ve smyslu EIA zákona nebude využitelný paragraf 70 zákona o ochraně přírody a krajiny. A o těch dvou posledních odrážkách, o tom už jsem hovořil. Stav projednávání meziresortní připomínkové řízení proběhlo. Ono tedy bylo opakované, jedno proběhlo v dubnu, pak se konalo druhé v červnu 2014. Jehož výsledkem byl návrh, který nakonec je tedy předkládán bez rozporu, to znamená, že žádné z připomínkových míst neopadlo zásadní připomínky. V srpnu, konkrétně tedy 28. srpna 2014, posoudila návrh legislativní rada vlády, která k tomu uplatnila své stanovisko, které se v těchto hodinách zapracovává do materiálu. Vláda by materiál měla schválit na zítřejší své schůzi, pokud nebudou nějaké problémy. S tím, že se předpokládá předložení poslanecké sněmovně hnedka na nejbližší aktuálně připravované schůzi, tak, aby druhé a třetí čtení ve sněmovně mohlo proběhnout v říjnu 2014. Do Senátu měsíc později prezidentovi, s tím, že samozřejmě moc tam není prostor pro to, aby jednotlivé tyto instituce uplatňovaly nějaké zásadní problémy svoje k tomu, k této předloze, i když samozřejmě očekáváme, že debata bude více než bouřlivá. No a předpoklad nabytí účinnosti 1. ledna 2015, což je samozřejmě dáno tím požadavkem Evropské komise a tím zájmem České republiky na tom, aby nebylo ohroženo čerpání financí z evropských fondů, což je také vlastně nejzásadnější argument pro zákonodárce, kteří logicky uplatní mnohé připomínky, ale věřme, že toto riziko, že by Česká republika přišla o možnost čerpat evropské dotace jak ve stávajícím, tak i na stávajícím programovém období, je natolik to riziko velké, že snad zákonodárný sbor nakonec se s tou novelou ztotožní. Tak. A jenom poslední zmínka. Evropská komise si také vymínila, že do doby, než ta novela vejde v platnost, čili do ledna 2015, tak bychom stejně i tak měli do té doby něco udělat pro zlepšení stávajícího stavu. A bylo jí přislíbeno, že bude vytvořena metodika Ministerstva pro místní rozvoj. Nakonec je to metodika Ministerstva pro místní rozvoj a Ministerstva životního prostředí a vysílána obecním i speciálním stavebním úřadům, která by měla informovat nejenom o stávající platné legislativě, ale i o tom, co všechno lze udělat ve správních řízeních, která navazují na procesy EIA, co všechno lze udělat, aby byl lépe za stávající legislativy docílen soulad s evropským právem, což samozřejmě nejde úplně, protože není možné v rámci
nebo v zájmu souladu s evropským právem porušovat právo. Takže tam, kde české zákony umožňují několikerý výklad, tak je nutné aplikovat ten výklad, který je nejblíže evropskému právu. Čili to se týká zejména informování veřejnosti a důrazu na předvírání těch stanovisek. A pak jenom už takové věštění z trošku z křišťálové koule. Aktuálně se začíná také pracovat na komplexní změně povolování záměru v České republice. Ten základní problém té nyní připravované novely je, že sice umožní čerpání prostředků z Evropské komise, z evropských fondů, protože budeme v souladu se směrnicí EIA, nicméně zase je dost možné, že těch žádostí nebude moc být tolik, protože zkrátka se to moc nepovolí a nepostaví. Takže bude připravována komplexní změna, která by měla rovněž být striktně a plně v souladu s evropským právem. Nicméně, která by měla způsobit to, že navazující řízení nebude tolik. Aktuálně je ta vize taková, že stavební řízení, územní řízení, proces EIA, možná i integrované prevence, by se sloučily do jednoho správního rozhodnutí, tak aby odvolání a žaloby mohly být vyřešeny v jeden čas. Nicméně konkrétní dopady, konkrétní způsob provedení zatím není jasný a zatím nebyl přímo řečeno ani diskutován, protože zatím je to vyloženě ve zrodu. Tam se počítá s tím samozřejmě, že stanovisko EIA by v rámci toho komplexního řízení bylo opět závazné, tak jako to navrhováno nyní v té aktuálně připravované novele. Veřejnost by do toho řízení podle stavebního zákona měla samozřejmě také tak široký přístup, jako je nyní navrhován. A ostatní, ostatním jsem říkal s tím, že předpoklad nabytí účinnosti je o rok později, kde je 1. ledna 2016. Tak, takže já vám děkuji za pozornost, v chvíli je to hodně vše. Takže já děkuji panu inženýru Stezákovi za velmi zajímavé úvodní vystoupení k připravovanému novému EIA zákona. A poprosím pana inženýra Dana Jiránka, primátora města Kladna, o pohled praktika, o pohled z EIA praxe. Samozřejmě každá zkušenost pustí nějaké doporučení pro budoucnost, takže budu vděčný i za takové náměty. Prosím, pane primátore. Děkuji. Já budu možná zřejmě trochu působit v roli ďáblova advokáta, ačkoliv města se často ocitají v průzvých řízení, pravda, na různých stranách barikády. Předeslal bych, nevím, jestli je tady napojení na internet, ale můžete se, když tak, kdo máte internet, podívat na stránky Státního zdravotního ústavu, kde je ročenka o vlivu na zdraví v České republice a kolem je tam vyhodnoceno jako z hlediska poletavého prachu, jak množství poletavého prachu PM10, tak i podílu PM2,5, hodnoce jako nejlepší ze všech sledovaných měst České republice, takže si doufám říct, že ty naše výsledky jsou relativně dobré. Musím říct, že mě ta prezentace trochu vyděsila, protože jsem si uvědomil, a teď netuším, jestli bude možné podat žalobu proti a odvolání proti verifikaci, tedy jak byste to nazval coherence stamp, a jaké tam budou lhůty a odkladné účinky, ale mně to vychází, včetně odvolání, že když neuspějete s žalobou, že zjišťovací řízení se má překlepit do EI, tak budete moci legálně zdržovat jakékoliv řízení, které podle zjišťovacímu řízení o nějakých
630 dní a pokud uspějete a bude to mít EIO, tak můžete zdržovat o 780 dní v souladu s tímto právním předpisem. To znamená, proti každému kroku podáte odvolání, v případě nevyhovění proti každému odvolání podáte žalobu a tohle to můžete, jestli to dobře počítám, učinit třikrát, respektive když vám vyhoví soud v případě odvolacího, respektive soudního napadení toho, že zjišťovací řízení se nepřeklápí do EIO, tak to budete moci udělat čtyřikrát. Po zjišťovacím řízení, po územku a po stavebním řízení. To je tedy pro stavební firmy docela děsivá představa i pro stavebníky, kteří nebudou mít ten záměr konfliktní. Protože to bych si skoro přimluvil za to, aby se opravdu umožnila jednou podat žaloba v rámci toho řízení rovnou, protože tohle je docela děsivá představa, že opravdu budou moct napadnout jakýkoliv krok, jak odvoláním, tak žalobou. Těm spolkům, protože my jsme si zažili opravdu účelové zakládání spolků, kdy majitel domu vedle budoucí silnice si založil občanské sdružení spolu se svojí manželkou a dcerou a střídavě nám stal jako majitel nemovitosti a jako předseda občanského sdružení, přičemž jako majitel nemovitosti se občas nechal nám pomoct zastupovat manželkou jako předseda svojí místopředsedkyní svojí dcerou. A protože soudy obyčejně zruší rozhodnutí, které má nějakou vadu, například, že si neodpovědělo tomu správnému tazateli, tak musím říct, že dalo velkou práci odpovídat správně na správně položené dotazy čtyřem různým osobám, které se různě variovaly. To jsou ty nejhorší případy, co je problém, a protože víte, že občas v procesu EIO docházelo k vybírání výpalného od některých žadatelů, tak se trochu bojím toho, že v českém právním řádu je všechno možné, čili budou se využívat občanská sdružení, respektive spolky, které již řadu let nefungují, nebo se založí nové, které 3 roky nebudou vykonávat žádnou práci. Následně tam vstoupí 3 noví členové, zvolí si nové předsednictvo toho spolku. Ten spolek samozřejmě bude splňovat zákonný předpoklad existence po dobu minimálně 3 let. A bude se moci stát účastníkem řízení, bude to v podstatě obdoba dnešního zakládání mrtvých SROček a myslím si, že s tímhle tím bude také třeba se v právním prostředí tohoto státu vypořádat, protože to z mého pohledu velmi kazí důvěru obyvatel k tomu, že já vám rozumím, že vrtíte hlavou, já říkám úmyslně ty nejhorší příklady, se kterými jsem se v životě setkal a které si dovedu v právním řádu tohoto státu bohužel představit. Není to vůbec masový, já říkám jeden příklad toho, kdy opravdu on se snažil domrtě využít všech možností, ale bohužel, když to ten právní řád připouští, tak se to v České republice toho nějaká právní kancelář jistě ujme a bude to ráda dělat. Čili teď jsem spíš upozorňoval na ty věci, kde si myslím, že budou slabiny toho mezi kroku té mezinovely. A na druhou stranu je jasné, že ten, když to nebude mít odkladný účinek a ty žaloby nebudou končeny v reálném čase, tak bude pokračovat ta politika dneska, když se vydá téměř jakékoliv rozhodnutí, protože dřív, než se dojde k soudnímu rozhodnutí, že hned to první bylo špatně, tak je vydáno už kolaudační rozhodnutí, tam je účastníkem žadatel a správní orgán, takže tam už žádný další opravný prostředek proti tomu kolaudačnímu rozhodnutí neexistuje. A teď říkám úmyslně oba dva ty extrémy. Já musím říct, co mi tam, ale jako červená nit trochu vadí v tom procesu EIO, to byla věc, kterou Kladno si prosazovala, byli jsme až u paní dnešní ředitelky Honové, to je možnost vhodně kompenzovat a mít to nějak, tu závaznost těch opatření, těch kompenzačních opatření, lépe zapracované do toho procesu. Protože my jsme procházeli procesem EIO v poslední době, nebo no, už je to pár let, na rekonstrukci kotle, respektive elektrárny, zboření starého, postavení úplně nového, obalovnou, nákupním centrem, kde jsme zřejmě byli jedni z prvních v České republice, které vůbec neskončilo nákupním centrum ve zjišťovacím řízení, ale dala se plná EIO, to dokonce opakovaná. Modernizací trtě Praha-Kladno a několika dalšími
A musím říct, že ta kompenzační opatření se ukázala jako velmi vhodný způsob, jak dosáhnout toho, že i při stavbě, která má negativní vliv na životní prostředí, se to negativní prostředí zlepší. Já například třeba u toho kotle, který opravdu je moderní, takže ty účinky na životní prostředí ve většině parametrů poletavý prach, pole aromatické uhlovodíky a podobně je podstatně lepší. Protože má vyšší výkon, ale tak samozřejmě pochopitelně množství třeba CO2 a některých dalších se zhoršuje. My jsme tam dostali jako město 7,5 milionů korun, tu částku jsme rozdělili na 3 díly, za 1/3 zateplovalo město svoje objekty, 1/3 jsme dali lidem jako dotaci na zateplení a změnu vytápění v rodinných domcích, které jsou bezprostředním okolí té elektrárny, a za 1/3 jsme podle ankety mezi těmi obyvateli, a byla to anketa, že se opravdu doručilo každému domu, opravili chodníky, což nemá takový vliv na životní prostředí a rozhodně to prospělo k tomu, že to společenství se cítilo lépe. A bilančně nám to vychází, že to okolí je méně zatíženo i těmi dalšími polutanty, protože naší nůzi stačí několik málo rodinných domů, kde se to přiletím svinstvem a v podstatě to má negativní vliv zejména na tom bezprostřední okolí, než elektrárna. Ovšem narazili jsme na ten problém, že protože jsme tu metodu, tím, že jsme to dostali do EI a uzavřeli smlouvu a podobně, tak nám začali napadat někteří další účastníci, kteří žádné kompenzační prostředky nedostali. S tím, že pak ty další správní řízení podřizujeme tomu, že město uzavřelo smlouvu na ty kompenzace. Takže teď to obcházíme tak, že ty kompenzace dáme do EIA, do té závazné části a následně požadujeme potom účastníkovi, aby vydal veřejný příslib, že v případě, že tu stavbu bude realizovat, tak buď on sám, tam, kde je to kompenzační opatření, které on sám může mít na svém pozemku, nebo v případě, že to bude kompenzovat městu, ale je to velmi konzervativní způsob, takže kdybych se mohl přimluvit, aby nějaká rozumná závazná kompenzační opatření byla v tom zákoně přijata, tak bych to uvítal. A samozřejmě není mi v tomto okamžiku úplně jasné, co se bude dít s těmi lhůtami pro soudy, protože zvlášť v severních Čechách soudy obyčejně soudí poslední den závazný lhůt, protože tam je opravdu velký počet případů ještě starých léta, a tím nemluvím o 2 letech, ale spíš téměř o 10 letech. Bojím se, že v tomto okamžiku začnou stavební firmy jako jeden muž tvrdit, že to znamená, že na 2 roky se v České republice přestanou stavět jakékoliv větší stavby, že to bude znamenat nezaměstnost a další věci. Skoro tedy budu doufat, že ta přechodná fáze se překoná poměrně rychle a že ten nový zákon se s těmito věcmi vypořádá lépe než ta novela, která chápu, že náhradní řešení jako takové je trošku kostrbatější, než by bylo rozumné, ale už jenom při tom nasčítání mi vyšlo, že než se odsoudí v rámci té novely, tak bude platit nový zákon o EIA. Jinak bych chtěl říct, že trošku mi ještě vadí obecně na té EIA, že se tam málo zmiňuje vliv na lidské zdraví a málo se relativně posuzuje. Ono je to možná tím, že ta EIA je řízena primárně ministerstvem životního prostředí a hygiena a státní zdravotní ústav a podobné instituce se cítí být tu o své vůli, tu ne úplně být neplnoprávným účastníkem v tom smyslu, že nemají, ale pochopitelně, práva a povinnosti stejná, jako má ministerstvo životního prostředí a jemu podřízené organizace. Takže jestli můžu zmínit něco, co bych ještě možná trochu se snažil zesílit, by bylo to posuzování vlivu na životní prostředí, včetně toho lidského zdraví. Pak bude zajímavé, jak se posuní třeba křižovatek, stavby nebo i silnic s křižovatkami, které mají vliv na lidské zdraví ve smyslu snížení počtu mrtvých v porovnání s vlivem na životní prostředí, protože to se zatím vůbec vlastně neprovádí. Dneska se řekne, jaký to má vliv na lidské zdraví, spíš z hlediska hluku, z hlediska polutantů a podobných věcí,
ale že řada těch staveb má vliv na lidské zdraví i z pohledu poklesu počtu lehce, těžce zraněných a bohužel u nás velmi blízko je silnice R7 od Slaného směrem Chomutovu, kde každou zimu je minimálně několik mrtvých. Někdy to jde až do desítek. Možná, že to lidské zdraví by mohlo být v některých ohledech trošku více zdůrazněno, protože je to z mého pohledu trošku odstrčenou stranou těch procesů. A omlouvám se, že jsem byl natlačen tím, že tady mluvím ministerstvo životního prostředí a bude mluvit zelený kruh, trošku do pozice toho, který říká, jak je to hrozný. I když se mi tam spousta věcí líbí, ale asi, abychom tady debatovali o tom, jaké je to skvělé, by pak nebyla žádná debata. Děkuji velmi panu inženýru Jeránkovi, primátor města Kladna, za podnětné vstupy do diskuse a věřím, že na ně plénum rádo zareaguje. A poprosím pana magistra Aleše Cupera o vystoupení za zelený kruh. Dobrý den, já se jmenuji Aleš Cigler, jsem tedy, jak bylo řečeno, zástupcem zeleného kruhu, což je asociace 27 ekologických nevládních organizací, z níž mnohé z procesů EIA a následných správních řízení v praxi účastní. Přišli jsme naši členové hnutí Duha, Děti, Země a další organizace. Pokud jde o tu... Děkuji samozřejmě, tam můžu zde vystoupit společnosti pro udržitelný život a děkuji předřečníkům. Pokud jde o tématem, co si myslíme o té novele zákona EIA, tak v podstatě bych my jsme se na její přípravě do značné míry podíleli na jednáních s Evropskou komisí a s Ministerstvem životního prostředí o její konečné podobě. Prostě mohu potvrdit, že to, co tady prezentoval pan inženýr Sleza, je velmi pregnantní shrnutí to všeho nového, co to novela přináší. V podstatě možná bych doplnil k tomu takový kontext, který spočívá v tom, že vlastně ta novela je samozřejmě připravená velice narychlo, což je důsledek toho, že ministerstvo životního prostředí problematiku EIA dlouho zanedbávalo, a přestože samozřejmě se vědělo, že náš právní řád tento ohledu nepřiznává dostatečná práva dotčené veřejnosti, myslím, z pohledu mezinárodních závazků Arabské úmluvy a právě směrnice EIA, tak ministerstvo to ignorovalo a poté, co Evropská komise na to přišla a začala poměrně drsně požadovat, abychom to rychle napravili, tak se stalo, tak přišlo s řešením, které naopak ještě práva veřejnosti omezilo víc. V důsledku dosti Evropská komise opravdu naštvala a dala nám, protože to do konce roku 2014 musíme vyřešit, jinak nedostaneme žádné peníze z Eurofondu. Což tam ministerstvo donutilo, aby práva dotčené veřejnosti do novely opravdu nějakým přijatelným způsobem zapracovalo. Všem ta novela trpí samozřejmě jinými problémy, které už byly naznačeny. Především je to dost nesrozumitelná, ten text je velice nepřehledný, sám teda jsem vzdělaný právník, ale mám dost problém se v tom místě orientovat. Ministerstvo životního prostředí tvrdí, že to bude, že to nevadí, protože to novela bude stejně platit jenom rok. Tak jsem teď zvědav, jestli to tak bude, protože to komplexní řešení, které se připravuje, zní jako velmi ambiciozně a nejsem si jistý, jestli je reálné připravit v takové kvalitě, aby bylo zároveň dostatečně kvalitní a zároveň v tak krátké hudě připraveno, protože je možné, že zase bude připraveno narychlo a bude to špatné. Ale jinak bych rád řekl, že pokud se mluví teda o tom, kolik je možných těch odvolání, jak tady řekl pan primátor, kterému tím gratuluji k jeho vkladně ke krásné hladině v té části z PM, a souhlasím s tím, že to, že by při posuzování měl být samozřejmě brán do větší ohled na veřejné zdraví. Asi nemá smysl tady jít do nějakých konfrontačních věcí, které tam byly zmíněny ve chvíli.
možná tomu se dostaneme v diskuzi, ale ty odvolání tedy budou možná standardně dvě, to znamená proti územnímu rozhodnutí a proti stavebnímu povolení jako teď. Čímž ta lhůta soudní je 150 dní, protože což ministr původně měla být ta lhůta mnohem kratší, to měla být 90 dní. Protože soud musí rozhodnout o tom řízení, ale ministerstvo spravedlnosti tvrdí, že soudy to prostě nestíhají za těch 90 dní, takže se by mohli 150 dní s tím, že ještě i otázka, jestli to samozřejmě skutečně budou stíhat. Protože v podstatě, jak víme dneska, je ta situace taková, že řízení správní trvají strašně dlouho, a protože tam nebyl ten odkladní účinek, to tak mezi tím ta stavba bývá většinou postavená, nebo v případě, pokud je to řízení proti, kdy někdo podal žalobu proti územnímu rozhodnutí, tak je rozhodnuto, že tedy soud rozhodne, že územní rozhodnutí bylo vydáno v rozporu se zákonem, nicméně je vydáno i stavební povolení, které, protože je dobrá víra stavebníka, tak se neruší a vstupuje se tedy stavba na černo může postavit, což samozřejmě je velmi jako nedobrý stav, který ohrožuje nebo považujeme ho zamyslovaný s tím, že Česká republika je právní stát a že je to přispívá k velmi značnému jako odporu dotčené veřejnosti proti těmto procesům, jak nedůvěře ve stát, což jako doufáme, že ta novela to bohužel jako řeší pouze ve stavu procesu EIA, nikoli v dalším záměrům, které nejsou posuzovány v procesu EIA, což samozřejmě není jako posledné řešení, ale určitě je to krok dobrým směrem. Jinak samozřejmě ta novela tedy přináší nové také omezení dotčené veřejnosti, a to v podobě těch podpisů. Původně ministerstvo životního prostředí chtělo, aby podpisy byly úředně ověřené, což by samozřejmě způsobilo další náklady na veřejnost, ale Evropská komise toto nepřijala, tudíž výsledek je takový, že pokud vznikne nějaká místní iniciativa účelově v tom smyslu, že lidé zjistí, že vedle se hodlá stavit nějaká stavba, která je třeba tím dosahuje životního prostředí, tak samozřejmě založí spolek za tímto účelem, což je celá legitimní řešení, a není žádný vtírání ani nic takového, což je tady ale tak tedy budou nuceni sehnat 200 podpisů, jenom pro, podle toho zákona těch 200 podpisů bude stačit jenom jedno sehnat, jo, kdyby ministerstvo životního prostředí to mělo tak, že by se musel sehnat každé narozené řízení zvlášť, což by asi bylo dost jako nepříjemné, ale nyní tedy jenom jedno 200 podpisů je třeba sehnat a poté se může účastnit řízení. Nebudou muset být ověřený. Jako v podstatě trošku se obáváme, že skutečně nastane v povolání trošku chaos, protože nejsme si jistí, kolik do tu novelu, kterým tu moje krytá je připravená, budou připravený stavební úřady. Dočáme, že samozřejmě nebude připravená, to je jasné. Lidem chvíli potrvání se neučí, než se zorientují v tom strašně komplikovaném textu, takže to trošku to vidíme rizika, ale hlavní, aby byly připraveny asi ty stavební úřady, to si myslím, jestli nakolik to je reálné. Kdy bude schválený hotový text, abychom mohli odhadnout, jak rychle se připravili stavební úřady? Problém České republice je, že... Ale to nechám dodit. No, já si vlastně. Samozřejmě problém je, že se to připravilo strašlivě chvatným chvatu. Ještě vlastně jsem zapomněl říct jednu věc, a sice to, že často ty... že ta novela nezapracovává to, že jedna část dotčené veřejnosti, a to totiž sousedí toho projektu, kteří nemají věcná majetková práva, i nadále nebudou mít právo účastnit se řízení, což i když to po nás požaduje výbor pro dodržování Aarhuské úmluvy, ale ministerstvo životního prostředí trvalo na tom, že je tam nezařadí. To znamená, že pokud se soused, který se nesmůže účastnit stavebního řízení, to znamená, že máte nějaké majetkové právo, protože jste vlastní nemovitostí, nebo máte věcné břemeno, tak se můžete účastnit, ale pokud jste nájemný, tak se účastnit a nemůžete, ale můžete si tedy, pokud seženete 250 podpisů, založit účelově, 200 podpisů, založit spolek, který se účastnit může, což taky je vlastně důvod, proč jsou často ty spolky zakládány, protože lidé se nemohou účastnit řízení, co by fyzické osoby, tak musí založit spolek. No, já když tak. Když tak děkuji za pozornost, jestli to ještě čekáme, jaká diskuze.
děkuji i panu magistru Aleši Cíperovi. A jak je dobrým zvykem na našich seminářích, v prvním kole poprosím členy panelu o reakce na vyslechlé vystoupení, pak se dostaneme k vlastní diskusi. Tak já bych si asi nejprve dovolil reagovat na ten zvýšený důraz na posuzování na veřejné zdraví. Tak pokud vím, tak záměr zákon o posuzování na životní prostředí to řeší z mého pohledu poměrně dostatečně u všech významných záměrů kategorie 1. Je povinnou součástí dokumentace autorizované hodnocení vlivu záměru na veřejné zdraví. A u všech ostatních záměrů, čili záměru kategorie 2, je toto autorizované hodnocení povinnou součástí, pokud si jej orgán EIA žádá ve zjišťovacím řízení. Samozřejmě toho zjišťovacího řízení se jako dotčený orgán, účastní orgán ochrany veřejného zdraví. Takže pokud by shledal záměr z pohledu veřejného zdraví nějakým způsobem problematický, může na to poukázat, může požadovat další posuzování a může samozřejmě trvat na tom, aby autorizované hodnocení vlivu záměru na veřejné zdraví bylo v dalších fázích procesu EIA požadováno, což by pak orgán EIA s největší pravděpodobností takový požadavek vyslyšel. Tolik k veřejnému zdraví. Pak tady byla zmínka, že záměry, které vůbec nejsou, že novela neřeší záměry, jestli jsem to dobře pochopil, které jsou mimo režim EIA. Neřeší. No a neřeší proto, protože jakoby směrnice EIA také nějak nepojednává o záměrech mimo režim EIA, proto samozřejmě neupravujeme nijak stávající správní postupy u záměru, který se EIA netýká. Pak k tomu, že ministerstvo vědělo o tom, že zákon má nedostatky ve vztahu ke směrnici EIA, nic nedělalo, tak já bych v tom zejména zdůraznil to, že když si někdo přečte formální upozornění, tak podle mého soudu 90% textu je adresováno jiným zákonům než zákonu o posuzování vlivu na životní prostředí. Je tam v podstatě řečeno, že požadavky směrnice EIA nejsou kromě zákona EIA řešeny v jiných zákonech. A to teď novelou EIA, kde vlastně obecně klademe požadavky na ostatní předpisy, řešíme. To je jedna věc, že tedy ten infringement, to formální upozornění, nesměřovalo proti nedostatku zákona o posuzování vlivu na životní prostředí ve vztahu ke směrnici, ale o nedostatku celé české právní úpravy, která by měla reagovat na požadavky směrnice, a přičemž většina té české právní úpravy není v gesci ministerstva životního prostředí. A ostatně několik infringementů, několik sporů Evropské komise s Českou republikou proti zákonu o posuzování vlivu na životní prostředí bylo vedeno i v minulosti, takže logicky by člověk mohl mít za to, že pokud Evropská komise vede spor s Českou republikou v nějaké otázce proti zákonu EIA, tak je ta otázka tou jedinou, která Evropské komisi vadí. A to, že si po několika impeachmentech Evropská komise vzpomene, že tam vidí nějaké další nedostatky, tak to zkrátka nebylo námi skutečně řešeno, protože jsme očekávali, že ta komise si ty výtky proti zákonu EIA řešila v minulých impeachmentech. No a jenom bych chtěl pak na okraj, co se těch navazujících řízení týče, pan primátor tady říkal, že je možné odvolání pak v územním řízení a stavebním povolení, jako tedy navazujících řízení. Já bych jenom upozornil, že existuje i mnoho jiných navazujících řízení. Například, nevím, souhlas s umístěním
spalovacího zdroje a tak podobně. Takže tato dvě rozhodnutí, územní rozhodnutí a stavební povolení, nejsou jediná dvě správní rozhodnutí, která ke každému záměru jsou potřeba. Těch rozhodnutí může, ale nemusí být víc. A taková rozhodnutí mohou být vnímána jako na rozhodnutí se všemi důsledky. Takže jsem to podcenil ještě. Můžu já se zeptat jenom já bych ještě doplnil, zapomněl jsem to závazné stanovisko. Jak stanovisko EIA, tak i ten Coherence Stand budou závazní stanovisky, to znamená, bude pro ně platit stávající úprava ve správním řádu. To znamená, kdo je napadne v navazujícím rozhodnutí, odvoláním proti navazujícímu rozhodnutí, tak pak takové napadení bude muset řešit na řízení orgánu, bude muset takové závazné stanovisko buď potvrdit nebo změnit. V případě krajských úřadů bude nadřízeným orgánem s největší pravděpodobností odborníkům státní správy ministerstva životního prostředí. A v případě napadení závazného stanoviska ministerstva životního prostředí bude nadřízeným orgánem s největší pravděpodobností rozkladová komise, respektive ministr životního prostředí. Čili pro opravu závazných stanovisek platí stávající právě správní řád paragraf 141. Děkuji. Poprosím ještě o reakce pana primátora Jeránka a pana magistra Cíklera. Jo, tak já možná, aby to bylo hlavně na mě směřovali, tak já jsem tam samozřejmě řekl, že ministerstvo neřešilo, tak samozřejmě je pravda, že technicky za to stavební zákony v působnosti ministerstva pro místní rozvoj, tak možná, že za to, že jsme neplnili směrnice, já myslím, že primární ministerstvo pro místní rozvoj, ale jak si nevím, co tady ještě napadal pana inženýra Slezáka, ani řešit, který orgán státní správy má, může za to, že jsme tedy porušovali tu směrnici. Já bych to nechal na tu diskuzi, protože to bude určitě bohatší než. Takže děkuji za úvodní vystoupení členů panelu i za dodržení časového rámce a prosím, aby se dotazy soustředili na problematiku EIA a na problematiku současné praxe a nového zákona, abychom diskusi udrželi v rámci tématu našeho semináře. Současně poprosím, aby diskuse probíhala na mikrofon, protože znáte, že naše diskuse, naše semináře jsou na záznamu k dispozici a bylo by dobré před každým vystoupením se představit a mluvit na mikrofon. Takže poprosím o dotazy, když tak. Já bych se rád zeptat, mě bude slyšet dobře. Česká televize je na předejce. Vy jste rušil o tom, že stanovisko. Na mikrofon. Na mikrofon. No a jak ono mám udělat? Jo, a mám se tady vydat svůj záznam. Vedete se, vy jste říkal, že je stanovisko EIA po té, co bude vydáno, je možné teda napadnout opravní prostředky. Je to pravda? To znamená, lze jaksi podat odvolání a lze tedy, když tak dát, jaksi soudní přezkum, ano? Proti stanovisku jako takovému není možné podat odvolání, ale je možné podat odvolání proti rozhodnutí, které na stanovisko EIA navazuje. No to znamená, že na stanovisko EIA, pokud bylo vydáno, není možný podat opravné prostředky žádné, až teprve v územním řízení. Bude to závazné stanovisko podle paragrafu 149 správního řádu, což je stávající postup, bude se postupovat jako dnes u všech závazných stanovisek. Čili napadnění bude možné v navazujícím rozhodnutí a pokud bude v tom napadení napadeno stanovisko EIA, bude nadřízený orgán to stanovisko EIA buď potvrzovat nebo měnit. Víte, tady pan primátor to říkal správně, těch odvolání a všeho možného tam je, dokonce je tam taxativně vyjmenováno v paragrafu 7, že se můžou odvolat proti tomu, když nebude proces EIA, že ano. Přitom, kdyby bylo možné napadnout to stanovisko,
a probrat to, tak to by bylo nejlepší řešení. Potom už by další výřek nebyly, protože buď to by stanovisko bylo zrušeno kladné, potom by žádné územní řízení nebylo, nebo by bylo stanovisko probráno třeba i soudně, bylo by platné a pro mnoho, tady bych řekl, nevládních organizací, občanských sdružení, by nemělo ani smysl účastnit se dalších řízení, protože o stanovisku, to znamená o tom, zda škodí nebo neškodí stavba, by bylo již dávno rozhodnuto. Proto se ptám, zda tato možnost by nebylo možné zapracovat. Potom by jsme se všech odvolání zbavili další. A tak v rámci této novely už ne, protože zítra jdeme vládu. Upřímně řečeno, myslím si, že takovému postupu brání zejména to, že podle mého soudu, abych nerad tady řekl něco kontroverzního, ale podle mého soudu by tím pouze přibyl jeden stupeň odvolání a žalob, protože se domnívám, že v řadě případů není cílem, aby stanovisko EIA nebo správní rozhodnutí bylo zákonné nebo správné, ale v řadě případů je cílem, aby stavba se nepostavila. Já vám říkám pravý opak, ubylo by odvolání a žalob. Jestliže by stanovisko řeklo, že poškozuje stavba životní prostředí, už by žádný územní řízení nebylo. To je přece jednoznačný. Prostě environmentální stanovisko by se mělo vyjasnit a je-li teda ve správním řádu, jak vy tvrdíte, potom by mělo být možné odvolání proti němu. Proč možné není? Stanovisko i bude závazné, to znamená, pokud řekne, že záměr má významný vliv na životní prostředí. Ale napadnou to může kdokoliv, buď to řekne, to že má. Stanovisko bude negativní a pak nemá smysl. Asi jste pochopil, o čem mluvím. Napadnou by ho měl mít možnost každý. Když řekne, že má, tak samozřejmě navrhovatel by to se mohl odvolat a prokázat, že nemá. Když řekne, že nemá, můžou se odvolat nevládní organizace a kde kdo a říci, zvrátit to na to, že má. A pak bude jasno, a pro územní řízení už bude úplně jasno, je to vydáno stanovisko ve správním řádu, přitom ze správního řádu nesmí být ani žalováno, ani odvoláno se proti němu. Tak co z toho správního řádu tam platí? Paragraf 149. No to je právě ono. Tak děkuju. Takhle začal bych tím, o čem je tady řeč. Je třeba odlišovat roli EIA, posledního životní prostředí, územního řízení a stavebního povolení. Jo. Někdo si myslí zcela naivně a nereálně, kdyby bude důkladné stanovisko EIA, takže prostě územní rozhodnutí a stavební povolení nemůžou ho narušit. Můžou být jim klidně v rozporu, a to, že jsem přeskuměn, jak na úrovni území rozhodnutí, tak na úrovni stavebního povolení. A to přesto, že se mi stá to, že někdo chce vykládat tu stavbu, ten projekt stavby za každou cenu, jak už tu bylo jako řečeno. To je asi jedna věc, prostě dát do toho jediné povolení. Jak se to nedá vůbec u složitějších věcí představit, jo? Jo, teda někdo si to možná dobře, já teda ne, ale možná to je moje chyba. Druhá věc, bylo tu řečeno panem primátorem Jiránkem, jak se vztah životního prostředí a ochrany veřejného zdraví. Je to docela kontroverzní věc místama. Já budu jeden příklad, bezpečnost silniční dopravy. Jsou jen přetechnické prostředky, jak ji zlepšovat. Dáte na přechod takové ty bariéry, ty prostřed, to je účinný a bezrozporný, když tam obchodci možná jsou jiného názoru, kdy do toho vítnou. Ale pak máte kruhový objezd a zpomalcí pruh. Tam zvýšíte bezpečnost z hlediska nehody, ovšem zvýšíte taky způsob plnou emisí hluku. Jo? To jsou dostatečné věci. Dálnice, rychlostní silnice a podobné věci, které mají zlepšovat děti, potřebují to je fixe, tam se především řidiči naučí jezdit vysokými rychlostmi, pak jezdí na těch komunikat nižších kategoriích a dělají ty strašné nehody, jo? 15% nehod počtu a polovina mrtvých je v důsledku nepřiměřené rychlosti, ale to je tak neokraj. Jsou to už závažnější věci. Ministerstvo zdravotnictví za ministra Hegera a hlavní hygienika Víta prosadilo změkčení hlukových norm dopravních staveb. Zločin proti veřejnému zdraví a taky životnímu prostředí má, myslím, teď už je tam nový vedení, ale jako má dost co napravovat. Máme tu absurdní spory typu Stromovka, koridor Padlova Holešovice. Hygienik pražský žádal normu pro obytnou zátou pro vedoucí přes park. Výsledkem 13 zpoždění.
ještě absurdnější spor Uvaly, kde nařídil protivokolnosti jistýmu pánovi, který tam měl domek, ten se úspěšně soudil, výsledkem je taky zpoždění tohoto úseku koridoru asi 13 let. V Praze jsou iniciativy proti dvěma novým tramvajovým tratím, které by zlepšily životní prostředí, je to ta do Bohnice, je to ta do Petrovic. Jisté, že se v dohodné době kvůli ním stavět nebudou, ale v tomhle případě jiné tramvajové tratě zřejmě za to poděkuju, když to řeknu. Znám podobné případy z některých železničních tratí, asi nejstrašnější případ je Brandýs nad Orlicí a Ústí nad Orlicí, ale máme to třeba i v oblasti mezi Šebětín a Budějovicemi, to bylo velmi drahé řešení, které asi by nemuselo být, kdyby tam měli trochu rozumu a podobně. A pak třetí, ale ještě asi nejzávažnější věci. Máme jednu evidentní dálniční stavbu, která je nesouhlasná toho vnějšího kruhu přesudu. Je z roku 2001, ovšem jak si vedení Prahy prosazujem dál přes mrtvoly, teda zákonu vědecký, dnes je 2014, 23 let zhruba ji prosazuje, neúspěšně nemá šanci, ale pokračuje v tom dál. Nevím, jaká je tady obrana. Jsou tu jiné dopravní stavby absurdní, které, ať už to bylo vodní díla na Labi, nebo o některé dálnice, které mají nejmenší odůvodnění, ale jak si mají kladné stanovisko, krajním výsledkem je třeba obří sesud na dálnici 8 v Českém Středohoří. Tam jak se, mohl bych pokračovat a nebudu držovat. Děkuji. Dál bych ještě jedný dotazy a pak poprosím o odpovědi. Prosím zejména o dotazy na členy panelu, abychom nezvládali po referáty. Dobrý den, nebudu mít žádný výklady, ale budu mít jenom takový technický dotazy. První je na ministerstvo životního prostředí k výtkám Evropské komise. Tak nějak pokud se matně pamatuju, tak už asi 15 let jakákoliv legislativa, která se schvaluje v České republice, tak se dělají srovnávací tabulky s bruselskými směrnicemi. A tak nějak podmínka asi je, že v každém tom ustanovení bruselských směrnic tak se musí najít odpovídající paragraf české legislativě. Takže v případě, že ta Evropská komise měla výtky, tak bych skutečně tak nějak, neříkám, že teďka hned, ale zajímalo by mě, jestli tak nějak v tom Bruselu ty členové těch lidí, kteří ty výtky měli, nešli trošku nad rámec vlastních směrnic, protože v takovýchto případech se dostává, že se do toho montují lidé, kteří jako ty vlastní směrnice ani neznají. Takže to je číslo jedna. A potom takový technický dotaz k tomu, coherence stems, čili negativnímu zápornímu stanovisku. Jak jsem to pochopil, tak v případě, že dojde v průběhu realizace záměru k nějaký změně, tak pak se musí posuzovat, jestli náhodou nedošlo ke změně proti původnímu stanovisku EIA, jestli jsem to správně pochopil. Takže teďka říkáme takový příklad. Záměr projde zjišťovacím řízením, rozhodne se, že bude podroben procesu EIA, proces EIA proběhne, přijme se závazné stanovisko a tam se řekne navrhne souhrn opatření ke snížení vlivu na životní prostředí. Například, že škodliviny unikající z Kobína jsou nepřípustně veliké a i by se veliké. Výborně, projektant řekne, no tak to s tím nějakou změnu uděláme, takže třeba zvýší komín, přejde na biomasu, no jenže potom, když se podíváme na to, tak se zjistí, že ona je zároveň změněná technologie, takže ten původní záměr a projekt je úplně jiný. Čili jestli s tomu dobře rozumím, tak teďka tohle se bude muset znova podrobovat zjišťovacímu zřízení, který přijde na to, že je úplně jiná technologie a bude se opakovat proces EIA. Nejdu tak daleko, jako tady citoval pan starosta Jiránek, ale tohle jako mě stačí z hlediska takového best case, nejlepšího případu. Děkuju. Děkuji, teď poprosím členy panelu o reakce. Já jsem chtěl teda obligátně reagovat na pana Čína Slezáka, že jeho poznámku samozřejmě nepojíždět, to bez kontroverzní.
Samozřejmě v mnoha případech dotčená veřejnost chce, aby jako se ta stavba nepostavila, že jo? Protože jako nikdo nemá rád, když se mu jako životní prostředí zhoršuje a na případě je docela legitimní, no, jako jsou to stavby, které by se postavit ne, jako neměly, nějaké nesmyslné dopravní stavby tady jako plánka. Ale vlastně jakoby ten v podstatě, pokud jde o ty velké stavby, tak tam jako nebo vůbec jako smyslem právního procesu oficiálního je řešení jakoby konfliktu ve společnosti, že jo? V tom případě teda mezi jakoby záměrem toho investora, který bude mít nějaký prospěch z toho a tím problémy té dotčené veřejnosti, která z toho bude nějak poškozena, že jo? A smyslem jakoby těch procesních pravidel je ten konflikt nějakým různým způsobem vyřešit, že jo? Otázka je samozřejmě, že ty pravidla v Česku asi úplně nefungují, protože s nimi není spokojen vůbec nikdo, ani většina veřejnost, ani ti stavebníci. A pokud o to říká pan reaktor Gessirovič, tak tam jako úplně nám stanovisko ohledně toho, jestli by bylo všechno vyřešeno, kdyby bylo možné odvolání k EI, protože tam vzniká samozřejmě problém, že třeba zajistit, aby ta většina veřejnost zároveň se mohla účastnit těch navazujících řízení. Prostě z toho důvodu, aby se nemohla účastnit, tak samozřejmě reálně hrozí to, že těch navazujících řízení bude přijato něco, co se od toho stanoviska teda odchyluje. A třeba jako samozřejmě, že tam je ten coherence stamp, ale kdo ví, jak to bude v praxi fungovat. A je podle mého názoru potřeba, aby veřejnost měla kontrolu přinejmenším nad tím, zda tedy všechny ty podmínky z toho stanoviska jsou dodrženy a zase ta stavba jako neodchyluje od toho, co bylo teda dohodnuto. A autoritativně nerozhodnuto za účasti dotčené veřejnosti, aby se zkrátka ten záměr odchyl od té podoby, v jaké byl rozhodnut v tom řízení, v němž jehož se veřejnost mohla účastnit. Děkuji. Jestli můžu, tak ono u každého sporu, ať už je správní nebo právní před soudem, vždycky jeden prohraje. Pokud tedy ty dva účastníci chtějí každé něco jiného, takže z principu bude polovina účastníků jakéhokoliv řízení vždy nespokojená a jinak tomu nelze. Obávám se, že k těm řízením dospívat z toho, že bude ve správním nebo v řízení před soudem nalezeno východisko win-win je nemožné. A pak je věc, která je myslím opravdovým problémem, a to je, jak posuzovat vliv stavby na životní prostředí v jak úzkém okolí. Že když si vezmu to, co sleduju tu z větší blízkosti, tu spoznávání tedy moderní železniční spojení mezi Kladem a Prahou, tak já si myslím, že jeho důsledky pro Prahu a pro Kladno a pro obce, které leží mezi nimi, je to pozitivní. A když to budu brát z pohledu obyvatel, kteří bezprostředně vedle té trati bydlí, tak je to samozřejmě podstatný negativní zásah do jejich životů, protože i kdyby tam jezdilo jenom o pár vlaků víc, tak to pro ně bude mít negativní důsledky. Samozřejmě pro ně by bylo nejlepší řešení pro některé, jak mi říkali, pak by se ta trať úplně zrušila, protože pak by ten negativní vliv železniční tratě na jejich domy zmizel úplně totálně. Ne, tím jsem chtěl říct, že jak chcete posuzovat, a podle mě to dost dobře není možné, jestli je důležitější negativní vliv na obyvatele Lovosic, přes které jezdí denně tisíce kamionů, nebo je horší negativní vliv na Středohoří. U dvou kotlů jsem schopen, mám pár semestrů teplé techniky a podobně, i spočítat, možná ještě dneska s pomocí nějakých tabulek, porovnat jejich vlivy na životní prostředí, jejich účinnosti, jejich třeba ekonomickou efektivnost. Ale vážit na váhách vliv na lidské zdraví v nějakém okolí, protože vždycky to bude jenom nějaké okolí zastavovat. A porovnávat s tím vliv na životní prostředí je bohužel věc, která není exaktně vypočitatelná a proto se v těch správních řízeních, případně řízení před soudem vždycky bude narážet na to, že ty názory jsou prostě podle toho, co kdo chce. Bych jenom stručně tady k některým poznámkám, které jsem si udělal.
tomu, k té části pražského kruhu přesudu, jenom bych chtěl říct, že neznám souhlasné stanovisko. Znám stanovisko, které říká, že jedna varianta je doporučená, druhá je mým doporučená. Co se veřejného zdraví, tak bych tam jenom doplnil u těch silničních stavběch, u těch kruhových okružních křižovatek a podobně. To veřejné zdraví, pokud by šlo o nový záměr, tak domnívám se, že u silničních staveb se to hodnocení vlivu na veřejné zdraví zpracovává v prosté většině případů. A pokud by okružní křižovatka byla budována na stávající komunikaci, tak v místě, kde už nějaká křižovatka dnes je, tak tam na druhou stranu požadavky zákona o posuzování vlivu ve většině případů na takový záměr nedoléhají. Jinými slovy, výstavba změna stykové křižovatky na okružní ve většině případů není vážná významnou změnu ve smyslu zákona. Pak těm výtkám Evropské komise k tomu našemu nejenom tedy zákonu o posuzování vlivu, ale vůbec tedy k tomu české legislativě. Tam jeden z těch problémů, který tam je, že minimálně ten stávající zákon o posuzování vlivu na životní prostředí je platný delší dobu, než je Česká republika v Evropské unii. Takže když se schvaloval, tak alespoň jsem o tom přesvědčen, nebylo potřeba zajišťovat souhlas s evropskou právem. Bylo potřeba předávat srovnávací tabulku v rámci přijímací procesu. Při vstupu, ale ne při schvalování zákona. Ano, ale muselo se tam předložit, že ten zákon je a komise řekla, co tam chybí případně. Prosím, tak my ještě. A pak k těm změnám záměru, které vyplývají z podmínek stanoviska EIA. A zároveň bych tím tedy zodpověděl i připomínku, že není jasné, jak bude institut koherence tam vůbec fungovat. Tak domnívám se, že i při vydávání závazného stanoviska toho verifikačního, čili toho koherence, ten bude mít správní orgán možnost nějaké správní úvahy. A přijde mi logické, že pokud by to bylo v nějakých přijatelných mezích, tak změny záměru vyplývající z požadavku stanoviska EIA by neměly být samozřejmě vnímány jako významné změny záměru ve smyslu EIA. Čili tam by měl být buď vydán, respektive podle té navrhované úpravy, neměl by být vydán v tomto případě negativní kogenická. Děkuji za reakce a poprosím o další tři dotazy na členy panelu. Mirek Prokeš. Dobrý den, já musím říct jako bývalý člen pražského zastupitelstva a dopravního výboru, že pan primátor bohužel nemá pravdu ani vůbec v ničem. Ten případ tratí Praha Kladno, to je úplně mylný, protože i ekologové z Prahy 6, neznám člověka, který by rozporoval, že ta modernizace trati něco zhorší i pro lidi, kteří byli bezprostředně v okolí, protože teď tam je elektrifikovaná jednokolejka, po které jezdí motorové lokomotivy, to jsem nápravdu. Pokud pan primátor někdy byl u koridoru třeba Praha Kolín, tak ví, že ta trati je prakticky bezhlučná. Ale pan primátor Vem se politicky udělal na tom, Združení chceme metro, ne rychlodráhu, které dopravně je ekologicky úplně mimo mísu. Takže málem se vyšplhal až na Mount Everest, myslím politicky. To samé se týká toho druhého příkladu. České středohoří. Tam je úplně zase, vůbec tam nejde o to, jestli utrpí občané Lovosic anebo České středohoří. Protože kdyby politici Ústeckého kraje ve všech parzajích netlačili úředníky k tomu, aby posuzovali v rámci EIA pouze jedinou variantu,
spolu s novou variantou, ale poslouchali odborníky. A ti politici, prostě jediný jejich argument byl, my už tu dálnici chceme mít v roce 2008. Kdyby ti politici uvažovali trošku out of the box, strategicky, tak by prosazovali v první řadě vybudování vysokorychlostní tratě nebo koridorového tunelu z Lovosic přes Ústí a Děčín do Pirny a ta dálnice by tam vůbec nebyla zapotřebí. Děkuju. Ano, přesně. Můžu hned, to bylo tak štěpný. Tak, já nevím, že jsem neměl pravdu, já jsem nehovořil o tom, že ekologové z Prahy jsou proti modernizaci trati a elektrifikaci. Já jsem mluvil, že proti tomu byli občani a já jsem viděl ty podpisy. A če ben věcová? Ale to je přece úplně jedno, kdo koho věcuje. Někdo si bude myslet, že někoho věcovali ekologové, někdo si bude myslet, že někoho věcovali politici. Vy chcete říct, že občané, kteří věcovali politici, mají mít menší práva než občané, kteří věcovali ekologové, nebo co? Mají být odpovědní. Znova opakuju, já jsem viděl ty podpisy, ty občané to podepisovali. Oni mají přece naprosto stejná práva jako ti, kteří říkají, že modernizace a elektrifikace trati je rozumná. Jako, tak já nevím, čem nemám pravdu. Zase lepší ta trať než silnice. A dneska ten stav té dálnice D8 je opravdu takový, jestli budou mít přednost správní řízení, protože z mého pohledu už je dneska těžko představitelné, že ta dálnice povede úplně jinou trasou, když jí chybí posledních pár kilometrů. A ten sesuv se tam zase bude opakovat. Ten sesuv. Jo. To není zdaleka poslední? Ne, ale máte naprosto pravdu. Kdyby dneska někdo povoloval stavbu kalifornských měst na tektonickém zlomu, tak by zřejmě taky ty stavby musely vypadat jinak. A ty stavby tam dneska jsou. Ano, opravdu některé stavby v San Francisco ohrožují svý obyvatele, protože jsou stavěny v takové době za takových opatření, že jim hrozí a všichni tušíme, a věci dokonce, asi dokonce víc než 97% se shodne, že tam to velké zemětřesení bude. A ty lidi budou mrtví. Ale přesto to nevede k tomu, že by někdo rozhodl, že ty staré budovy se zboží. A místo nich se postaví nový v dnešních parametrech, které se dneska povolují. Čili já se tím snažím říct, že dneska ta otázka je, jestli to povede nějaký dohledný době, nebo to furt bude jezdit, protože ty Lovosice jsou úzký špunt a pro ty obyvatele je tam ta situace příšerná. A já teď nemluvím o tom, jestli to někdo zavinil v minulosti, nebo to, a jenom říkám, že ta situace se musí vyřešit. Ale jak? Z mého pohledu, že ta doprava přes Lovosice nepůjde, protože je to zničující pro ty obyvatele. A ničím to zdraví. Když to prosadíte v rámci Evropské unie, Další účastníci, kteří ještě nemluvili, prosím pana Archifa Žiju. Martin Žíva, kdysi pracovník ministerstva životního prostředí. Já se zeptám dnešních pracovníků ministerstva životního prostředí. Tato beseda není jenom o této novele poslední. Ta je o zákonu EIA a o tom, jestli plní svou funkci, jestli je pomocníkem nebo překážkou v rozvoji dané společnosti. Tato novela nesporně reaguje na to, co nám vytkla Evropská unie, ale já jako člověk, který se dlouhodobě zabýval posuzováním vlivu na životní prostředí, prakticky do začátku ministerstva životního prostředí a federálního výboru pro životní prostředí, mám pocit, že ten zákon neplní svou původní zamýšlenou funkci ještě z jiných důvodů, než nám vytkla Evropská unie. A to sice, že se z dobrého úmyslu odpovědně posuzovat vlivy nových investic, nových záměrů na životní prostředí a vyvarovat se takových faulů technického pokroku, jako bylo třeba DNT a jiný fauly, které prostě jsme nejdřív považovali za výkřiky vědy ku pomoci hospodářskému rozvoji, pak se ukázalo, že to škodí a že následky se budou trvat desítky let.
tak prostě jako výraz odpovědnosti před naší i budoucíma generacema, že se chceme vyvarovat takovýhle chyb. A ten mechanismus, proces posuzování vlivu to měl zajistit. Já mám pocit ovšem, že se to zvrhlo na relativně mechanickou disciplínu, která naplňuje formální osnovu předepsanou v zákoně, co tam má být a co tam nemá být, a naplňování textu pod nadpisy předepsanými touto osnovou, které se s odpuštěním přetahují blokem v počítači celý pasáže z původní dokumentace toho záměru a z dokumentace vlivu záměru i do posudku a dokonce i do stanoviska ministerstva životního prostředí a nějakých kritických posouzení, jestli je to pravda, co se tam píše, a jestli to skutečně odpovídá tomu vlivu, který to bude mít i na pozadí, včetně kumulativních osmologických vlivů toho území, toho, že se tam mnohdy vůbec nedočte. A v podstatě, že to je takový proces, který sice poskytuje obživu spoustě lidí, ale nakonec, jak se říká, cebl na žeráko zůstane celá, takže spousta záměrů projde kladně takovým hodnocením, i když si to nezaslouží. A záporná stanoviska k záměrům, ale i ke koncepcím a územním plánům zůstávají bílými vranami, na který vzpomínají jenom pamětníci, protože jich je pár za celou dobu účinnosti zákona. Takže se chci zeptat, jestli když slibuje zástupce ministerstva, že potom po roce se bude vracet ministerstvo k nové právní úpravě, takové komplexnější, která se bude zabývat vším, co je v tom zákoně, nejenom tím, co nám vytkla Evropská unie, jestli se také bude vracet ten proces a jakési tvůrčí uplatňování erudice lidí, kteří posuzují na životní prostředí, k tomu původnímu účelu a nebude dbát víc na formální náležitosti, než na naplnění toho původního účelu, který skutečně někdy použil i zdravý selský rozum a vědomosti, které mají lidi z toho území, když se ty záměry dotýkají, a jestli skutečně se začneme zabývat tím, co to mělo původně zajišťovat, totiž aby všechny nové změny v území, které představují investice, aby skutečně nepůsobily zhoršení životních podmínek těch, když se dotýkají. Děkuji. Myslím, že toto vystoupení bylo v vděčnosti, takže poprosím pana inženýra Svezálka o reakci. Já bych řekl, že se domnívám, že tomu tak úplně není, jak jste říkal. Je sice pravda, že orgán DIA, čili příslušný úřad, v jisté míry hlídá zejména formálnost. To je pravda, to vyplývá z jeho povinností, kterému zákon svěřuje. Nicméně to všechno ostatní, tu věcnost, tu přece zajišťuje ten proces EIA jako celek. Tam přece všechny dokumenty pořizované v procesu EIA, ať už před procesem EIA, zjišťovacím řízením, nebo pak samotném procesu, jsou zveřejňované a od toho tu máme nejenom veřejnost a samosprávy, ale máme tady orgány, které chrání zájmy hájené jednotlivými složkovými zákony v oblasti ochrany životního prostředí a veřejného zdraví. Tudíž tam je podle mě kladen ten největší důraz na to, aby tyto subjekty posoudily, zda ty informace v té dokumentaci uváděné jsou nebo nejsou pravdivé, jsou nebo nejsou reálné. A upřímně řečeno, zpracovávané posudky, které do posudky v zákoně o posuzování vlivu na životní prostředí jsou, tak cílem posudku je přeci posouzení kvality a úplnosti dokumentace. Tam ten zpracovatel posudku v
formálnost dokumentace hodnotí jenom z marginálního hlediska. Tam on se přece věnuje fakticky a věcně těm skutečnostem, které v dokumentaci jsou uvedeny. A i ten posudek je zveřejňovaný. A pokud by ten zpracovatel posudku nějakým způsobem něco opomněl nebo něco bagatelizoval, tak opět ty orgány, ale i ta veřejnost, i ty dotčené samosprávy mohou to připomínkovat, mohou říct, že ta která oblast byla řešena i v posudku nedostatečně. Je pravda, že některé údaje z dokumentace se dostanou přes posudek až do stanoviska. To je pravda. Ale jsou to většinou ty typy údajů, u kterých jak zpracovatel posudku, tak příslušný orgán, ale i ta doručená vyjádření posoudila, že ty údaje tam mají být a že tam jsou správné. To znamená, když vezmu nějaká opatření navržená pro snížení vlivů záměru na životní prostředí, pokud jsou navržena dokumentace, pokud jsou správná, pokud jsou vyhodnocená jako přínosná, tak nevidím důvod, proč by se takové navržené opatření nemohlo promítnout nejenom v posudku, ale pak i v závěrečném stanovisku. Takže já se úplně nestotožňuji s tím, že by ten proces EIA probíhal takto mechanicky a formalisticky, jak jste to prezentoval. Můžu poznámku s praxe. Já se vzpomínám, mým dětem je 16 a půl roku a poprvé jsem byl na EIA, když manželka byla v 8 měsíci, a protože EIA projednávání trvalo někdy o 4 hodin, asi do 9 do večera, tak mě nechala manželka hledat městskou policii, protože nabyla dojmu, že jsem se někde ztratil, tak ještě nebyly mobily, nebo aspoň já jsem ho neměl. Ale teď vážně, já jsem měl velmi podobné pocity řadu let, to jsem byl náměstek pro životní prostředí na Kladenské radnici a hodně jsme se snažili, aby jsme ty věci, které jsme pokládali za důležité, se prosadili a velmi často to bylo jenom formálně udělané a v podstatě na konci té stavby jsme zjistili, že z toho nebylo splněno téměř nic. Ale musím říct, že situace se změnila a zejména díky daleko vzdělanější veřejnosti. Musím obrovsky pochválit, protože když jsem viděl teď třeba, když se nám podařilo překlopit to zjišťovací řízení do toho nákupního centra do EI a vystupovali tam geologové, město samotné si třeba k tomu novému, k těm novým kotlům nechalo udělat posudky za 600 000 korun a výsledkem bylo, že jsme dotlačili třeba k těm kompenzačním opatřením, které byly v první České republice. A musím říct, že pro mě by byla zajímavá analýza ministerstva životního prostředí. Od kolika projektů se opustilo, když se podařilo překlopit ze zjišťovacího řízení do EI? Protože musím říct, že čeho se někteří investoři nejvíc neděsí, není, že by neuspěli nakonec to úředním šimlu, ale protože oni velmi často chtějí stavět na úvěr. Takže když vidí, jak jsme my nebo ty spolky vybavený profesionálně a kolik by je stala ta EIA, aby měli rozumný výsledek a kolik zejména by je stály ty opatření, kterým hrozí, že jim stejně vypadnou. Naposledy si vzpomínám na pěnění polystyrénu proti větru, proti Kladenskému sídlišti Krčela, kde je 35 000 obyvatel a samotné překlopení zjišťovacího řízení do EI s velmi bohatým aparátem, co všechno po nich požadujeme, stačilo k tomu, aby o toho záměru celou pustili. Takže jsem nabyl dojmu, že se to změnilo, že opravdu jak veřejnost, tak my třeba jako samospráva, samozřejmě zejména v těch případech, kdy jsme v naprosté shodě s veřejností, že je to hrozný. Ale i když jsme s ní ve sporu, tak i ta veřejnost je na mnohem vyšší profesionální úrovni. Ty stanoviska jsou, aspoň ty, co jsem viděl poslední, ty větší, daleko, daleko podrobnější, vyžadují daleko větší náklady. Středočeský kraj například třeba schválil, že v rámci posuvání staveb v investičních velkých výrobních musí být minimálně 30% zelené a opravdu se na to dbá. A je to jako generální stanovisko zrovna tak jako nakladně. My jsme dali požadavek do všech řízeních, jedno jestli je zjišťovací nebo územko a podobně, že jakákoliv stavba ze střechu na 2,5 tisíce metrů musí mít vlastně retenční nádrž. A pokud to geologické podmínky umožní, tak vsakovací.
protože jsme si vědomi vysychání krajiny a v podstatě všechna parkoviště i na 20 aut dneska děláme ze vsakovacích dlaždic, protože máme problémy tím, že sídliště jsou nahoře a čtvrtí z rodiny minulky 150 metrů na morské výšky pod nimi a máme s přívalových dešťů problémy. Takže bych řekl, že opravdu v posledních 4-5 letech se ta situace velmi dramaticky změnila. Možná, že by bylo i pro informování veřejnosti dobrý, kdyby nějaký takovýhle analýzy existovaly. Protože máte pravdu, že neznám negativní EU, ale znám poměrně slušný počet, který ať už před EU nebo během jeho projednávání ty projekty v podstatě skončily a nerealizují se. Což vědět tyhle ty počty by rozhodně bylo zajímavé v České republice. Děkuji. Hned dám slovo panu architektu Říhovi, protože čas členů panelu je limitovaný, tak poprosím ještě o dvě kola dotazů určitě během té doby. Stačíme všichni všechno vnímat a správně reagovat a pak se pokusíme diskusi vyhodnotit a uzavřít. Prosím, pane architektu Říhu. Já jenom do konkrétní případy panu kolegovi Smezákovi. Když jsi se Stuž vyjadřovala k zjišťovacímu řízení, k přeměně letiště a aerodochody na komerční letiště pro Pentu, jakousi komerční společnost na normální komerční letiště, který by mělo přijímat 3,5 milionu pasažérů ročně, se 141 vzlety a přistáními denně, což je kapacita, kterou měla v Zině ještě na konci 80. let minulého století, neboli žádný malý letišťátko bez významu. Když jsme ve zjišťovacím řízení vyjádřili zdvořilý podiv ve svém vyjádření, že nebyla oslovena hlavní město Praha, jako by se to netýkalo, protože to je sice skutečně na území Středočeského kraje, ale s Prahou to bezprostředně jednak sousedí, ale hlavně dopravní obsluha tohoto letiště bude nepochybně zatěžovat komunikační síť Prahy a z velké části taky budoucí pražský silniční okruh, tak jsme si mysleli, že prostě tato připomínka je natolik nesporná, že i ministerstvo, respektive Středočeský kraj, budou samozřejmě respektovat a dodatečně tu Prahu oslovit. V říjnu minulého roku vydalo ministerstvo stanovisko EIA k tomuto záměru. A co myslíte, že jsme tam objevili? Praha zase nebyla mezi seznamem dotčených správních úřadů a samospráv a nevyjadřovala se k tomuto záměru, přestože věcně je mimo jakoukoliv pochybnost, že se jí tenhle záměr týká. Takže to je jedna z těch kontrol formálních náležitostí toho, co se píše v zákoně, že musí být osloven každý jehož území, nebo zájmy můžou být určeny. Druhý příklad je sice ne z EI, ale ze SEI, a to sice z územního plánování, protože to je můj původní obor, ale taky dokládá, jak formálně se kontrolují údaje, které se objevují ve vyhodnocení. Tady se to vyhodnocení sice jmenuje vyhodnocení vlivu na udržitelný rozvoj území a je zabudováno do širšího komplexu, než je jenom ta SEA, podle zákona 100, protože se tam vyhodnocují vlivy na ekonomický a sociální vývoj v dotčeném území. Nicméně v případě územního plánu Čestlic se stalo, že zpracovatelé územního plánu a těch zemědělských příloh o závory zemědělského půdního fondu sfalšovali údaje o bonitách půd tak, aby se formálně jakoby snížila hodnota té půdy dotčené a usnadnilo se dosažení kladního stanoviska k závoru. Na tuhle tu vadu na kráse musí přijít až výzkumný ústav meliorací a ochrany půd obecní meliorace z Breslavy, protože na to nepřijde ani orgán EIA, ani dotčený orgán ochrany ZPF, který se oba vyjadřují k tomu územnímu plánu. Takže to jsou doklady toho, že prostě to se nedá uhlídat veřejnosti, když to neuhlídají ani odborní organizace, které jsou za to zaplaceny z veřejných prostředků.
že by stálo za to si zamyslet. Děkuji. Můžu poprosit o to další kolo dotazů. Tři poznámky a jedna bude směřovat dotazů. Jednak k tomu, co říkal pan redaktor Gasilovič o tom, že v té časné fázi, to znamená ve fázi EIA, kdo dobré ty ekologické konflikty vyřešit, včetně odvolání, včetně žaloby, aby pak jich méně zbylo na konec toho procesu, nebo nezbyly žádné. To je samozřejmě základní princip EIA. Já se snaží o to řešit ty ekologické konflikty od začátku, tak aby ušetřila náklady investorům a nějaké energie a starosti občanům. Ten princip je samozřejmě správný. V tuto chvíli tady zvítězilo, zdá se řešení, že to odvolání bude možná až v těch pozdějších fázích až u územního a stavebního řízení. V případě, že dojde k integraci těch řízení, bude to odvolání a žaloba až úplně na samotné konci toho procesu, což je otázka, jak nakolik to tady opravdu si urychlí a usnadní těm investorům život a nakolik to urychlí to samotné rozhodování, pokud by se potom vracelo na samotný počátek. Druhá poznámka se týká toho, že jedním z účelů EIA a vůbec účasti veřejnosti ve správních procesech je obrana před korupcí, tedy před utajeným korupčním rozhodováním na různých úrovních, úředních i politických. A tady, jak si, přestože je veřejnost napadána z toho, že požaduje výpalné a podobně, tak jediný takový soudní proces, pokud jim běží zatím bez výsledku, a zatímco na druhou stranu ty korupční případy na úrovni obcí a krajů, těch jsou hromady a jsou tam odsouzení a sedí vězení a skutečně tam ta protikorupční funkce u té účasti ve správních řízení velmi důležitá, měla by být zachována a posilována. Potom, a to už je poslední věc, a zase se vracím k té možnosti integrace a k tomu zjednodušování. Ono bude, co je samozřejmě dobré, aby rozhodování probíhalo rychle. Je to dobré jak pro veřejnost, tak pro investory. A nicméně je otázka, jestli k tomu přispěje samo o sobě propojení některých řízení, které jako, nějak samozřejmě nebráníme, je to v pořádku, pokud zůstane zachována účast veřejnosti. Nicméně je potřeba myslet i na ty další důvody, daleko významnější, proč vlastně ta řízení běží tak pomalu. A tady bych vznášel dotaz, jestli můžete tohle komentovat i jednak ze strany ministerstva, jestli je možné, jestli se připravuje nějaký apel směrem k řešení na těch dvou úrovních, kde to zdržení je největší, to znamená na úrovni úřadů, které buď nedodržují zákonné dané lhuty, překračují je, nebo rozhodují nezákonně a potom se jim ta řízení vrací zpátky. A nebo na úrovni soudů, které opět protahují ty spory třeba na dobu několika let, 7-8 let, a pak tedy to řízení se vrací zpátky znovu na začátek po těchto problémách. Děkuji. Myslím, že pan Ondruš vnesl do diskuze cenné podněty a že by bylo praktické na ně reagovat, abychom některé z nich nezapomněli. Takže poprosím o reakci členů panelu. Tak já bych zareagoval na ty žaloby, že budou moci být podle té dnešní vize podávány vlastně až v závěru toho povolovacího řízení, protože to povolovací řízení by mělo být u většiny záměrů jedno, tak zdá to tedy povede k urychlení. Tak já se domnívám, že to urychlení zejména spočívá právě o eliminaci těch různých lhůt pro odvolání a myslím tím pro vyřešení odvolání
a lhůt pro činnost soudu. Zkrátka, když bude jenom jedno rozhodnutí, tak pak proběhne jedno řízení o odvolání a následně proběhne jedno řízení před soudem. Přičemž ten stávající stav je vlastně takový, že často jedno rozhodnutí podmiňuje druhé. A dokud to jedno není pravomocně vydáno a prostě už ani nejde žalovat, tak vlastně v mnoha případech nemůže běžet to rozhodnutí, to řízení další. Takže tou kumulací těch řízení se vlastně prodlužuje ten celkový schvalovací proces. Pak k té přezkoumatelnosti toho stanoviska EIA, že by teda mělo být přezkoumatelné už v prvopočátku, tak podle té vize, která teda by měla podle zatímních předpokladů začít platit v roce 2016, tak ono to v podstatě bude opravováno, to stanovisko EIA, už na začátku, protože to řízení EIA bude v rámci toho komplexního povolení probíhat. To znamená, byť půjde opět pravděpodobně o závazné stanovisko se všemi těmi důsledky ve smyslu toho paragrafu 149 správního řádu, tak v případě, že se proti tomu komplexnímu rozhodnutí někdo odvolá a napadne to stanovisko EIA, tak bude ta problematika řešena a přitom to bude, řekněme, měsíc, dva, tři po vydání toho závazného stanoviska EIA, protože už nebude docházet k tomu, že stanovisko EIA bude vydáváno třeba 5 let nebo v některých případech složitějších záměrů třeba 15 let před tím, než je vlastně finálně rozhodováno o tom záměru. Tomu už by podle té připravované komplexní změny nemělo moci docházet. Takže tolik k tomu urychlení. A pak k tomu zdržování na úrovni úřadu, na úrovni soudu. Já bych k tomu řekl asi jenom tolik, že co se nezákonného rozhodování úřadu týče, tak to prostě asi nikdo neovlivní. Ty jednotlivé úředníky, jak postupují, že hold udělají někde chybu, ale myslím si, že v právním státě k tomu směřuje postupně potom vyvíjející se judikatura, která prostě těm úřadům dá určitý návod, jak v konkrétních situacích, které třeba si nevědí rady a ze začátku nevěděli, jak je řešit, tak pak podle té judikatury, která samozřejmě nevznikne hned, to uznávám, budou již mít návod v těch rozsudcích, jak tedy se mělo postupovat. Takže to těm úřadům. No a co se těch soudů týče, tak již nyní v té připravované novele jsme se pokusili ty soudy nějak zalutovat, přestože to bylo na legislativní radě vlády vnímáno jako velký problém, protože například pokud se nepletu, tak řízení o opatrovnictví nebo daňové otázky, to jsou všechno věci, které nejsou zalutované. Pak se legislativní rada vlády ptala, jestli otázky povolování staveb jsou důležitější, že je potřeba je rychleji vyřešit u těch soudů, než například daňové spory nebo otázky opatrovnictví u dětí. Takže byl s tím problém na legislativní radě vlády, nicméně postavili jsme to jednak s podmínkou, že nutně musí být v zákoně odkladný účinek žalob. To je jedna z výtek Evropské komise, takže on to tam s největší pravděpodobností určitě zůstane. Pokud se tedy zákonodárný to nerozhodne, že raději zvolí cestu bez dotací z evropských fondů. Ale teď mi se mi přetrhla nit. Takže ta legislativní rada vlády s tím měla problém a tím, že tam ten odkladný účinek žaloby zůstane, protože
Odklad účinné žaloby způsobí, že se nesmí stavět, pokud je prostě žaloba podaná, nebo se nesmí zahájit nějaké další řízení, které navazuje na to napadené rozhodnutí. Tak tím vlastně ta příprava staveb stojí a proto má opodstatnění zalézt pro soudy lhůtu. Pokud by tam odkladný účinek žalob nebyl, tak i když by bylo rozhodnutí napadeno žalobou, bylo by možné pokračovat dál v přípravě, tudíž by opodstatnění zalézt pro soudy lhůtu ztratilo smysl. Tudíž takhle se legislativní rada vlády nakonec vyjádřila a zároveň dodala, že nezbytnou součástí vlastně toho dalšího postupu, který by měl souviset se schvalováním té novely, by měl být apel na vládu, apel na ministerstvo spravedlnosti, aby posílila kapacitu těch příslušných soudů, protože najednou oni budou v kleštích. Na jednu stranu budou mít lhůtu ze zákona, kterou už poruší, tak může to být vnímáno jako důvod k nějakému kárnému řízení. Na druhou stranu ale toho mají tolik, že by mohlo docházet k tomu, že zkrátka kauzy, které nemají takovéto zahutování těch soudů, nebo kauzy, které nemají ani tu možnost přednostního projednání, tak se zkrátka by mohlo stát, že už nebyly projednávány vůbec. Kdyby soudy měly čas pouze na tyto prioritní věci, které mají lhůtu nebo mají právo přednostního projednání. Takže ta snaha byla, snaha nám to prošla. Uvidíme, co na to parlament České republiky a prezident. A takže to je vlastně tak všechno, co jsem chtěl reagovat. Já bych teda díky kolegu Vondrušovi, že se zeptal nějaké dotazy. Já jsem teda spíš právník, kolega se spíš přeskoro to zapiské koncepční otázky, ale já bych to zanárat k těm soudům, jo. To samozřejmě, co říká pan inženýr Slezák, to je pravda, že jakoby v současnosti je situace taková, že ty soudy trvají často roky a myslím, že to z toho postaví, že to tomu tady zabrání v případě EI, nikoli v případě menších záměrů ten odkladný účinek, protože nyní jakoby ta škoda z toho, že soudy trvají tak dlouho, dopadla na tu dotčenou veřejnost, která neměla efektivní prostředek obrany, teďka dopadne, pokud soudy budou porušovat lhůty na především na toho stavebníka, což teda samozřejmě doufáme, že stavebníci, jakož mají tady ještě větší politický vliv, to povede k tomu, že se s tím začne něco intenzivně dělat, ale tady tohle skutečně není problém ministerstva životního prostředí, ale problém ministerstva spravedlnosti. Já jsem osobně byl na vypořádání meziresortních připomínek této záležitosti a vlastně ministerstvo životního prostředí původně navrhlo, aby to bylo 90 dnů, což ministerstvo spravedlnosti předběžně odsouhlasilo. Ale na to vypořádání zaměstnanky ministerstva spravedlnosti říkala, že vlastně toto odsouhlasila nějaká odsouhlasila bývalá paní náměstkyně a její podřízená, která už na ministerstvu nepracuje, a že my teda rozhodně tohle je pro nás nepřijatelné, takže to musíme prostě prodloužit na 150 dní. Vlastně v podstatě principiální řešení skutečně je to, a vítám, že ministerstvo životního prostředí se do toho pustilo do výzvy ministerstva spravedlnosti, aby se vlastně posílila kapacita správních soudů, protože samozřejmě občanské soudní řízení netrvá normálně v případě tak dlouho jako správní řízení, jako soudní řízení správní, které z nějakých důvodů prostě trvá strašně dlouho. A je očividné, že se to dá vyřešit v principu tím, že se na to přesune víc prostě, když to řeknu, víc soudců, což povede ke ztrátám státním rozpočtu vyšší tisíciny promile, ale za to se masivně zvýší vymahatelnost práva a v podstatě s tím spojené náklady veřejnosti a těch odvolatelů ve správních řízení. To samozřejmě není jen problém EI, ale i dalších soudních řízení správ. Já bych měl pár poznámek. Musím říct, že ta koncepce jednoho řízení je z mého pohledu hrozně problematická, zejména proto, že dneska, když to třeba překlopíme toho zjišťovacího roje, tak někteří od toho ustoupí, ty náklady mají poměrně směšný.
ještě když dostanu spoustu podmínek do EI, která stojí v řádech u těch větších projektů, jdeme tomu 100 tisíc, tak i pak jsou ochotní ustoupit, protože to náklady soudního řízení by byly srovnatelné nebo někdy větší. Nejsem si jist, jestli budou odstupovat od těch soudních řízení, jestli se nepovedou podstatně urputněji a tvrději v okamžiku, kdyby měli vynaložit několik milionů na podrobnou projektovou dokumentaci, která je dneska ke stavební povolení potřeba, a nejsem si jistý, že tyhle obrovské náklady nepovedou k tomu, že dřív nebo později někdo přijde s koncepcí toho sebe zase zpátky oddělit, protože z mého pohledu by bylo možná rozumnější některé věci hned v zárodku za malé peníze zamáznout, než to nechat dotáhnout do mnoha milionových nákladů. A to teď se nebavím jenom o soukromých investorech zdaleka. A samozřejmě tyhle ty škody hrozí státu, protože pokud si dobře pamatuju, tak většina prohraných těchto soudních sporů není od soukromých investorů. Jo, čili já se toho trochu děsím, zvlášť při zkušenosti z toho, že i různé senáty Nejvyššího správního soudu mají dosti rozdílné rozsudky ve velmi podobných věcech. A jinak, co se týče korupce a odsouzení za povolení stav, které procházely procesem EIA, moc jich nevím, zvláště s ohledem tedy na to, že většinu těch stav, které jsou takhle prohrané, dělá stát. A nevím o tom, že by byl jakýkoliv ministerský úředník nebo ředitel ŘSD nebo kdokoliv takovýho stíhán za korupci ve věci stavebního povolení. Vím daleko víc případů, kdy byli úředníci odsouzeni za to, že dali někomu řidičák, který neměli dát, ale opravdu u těch řízení EIA, kde to bylo dotaženo až do stavebního povolení, já si téměř nespomínám na nikoho, kdo by za to seděl. Protože navíc všichni úředníci řeknou, že je odvolací orgán, když není odvolací orgán, tak je soud, takže nezákonnost se lehce zhojí. A teoreticky by zřejmě musel odsoudit úředníka odvolacího orgánu za to, že nezákonně potvrdil rozhodnutí nižšího orgánu. A já o takovém žádném odsouzení nejsem informován. Já myslím, že kolega narážel na odsouzení jakoby úředníků, kteří jsou o správním řízení, ale spíš na odsuzování těch úředníků, respektive možná politiků, kteří rozhodují o těch investicích. A je samozřejmě pravda, že jakoby výkon českých orgánů v trestním řízení, pokud je o stíhání, takovéhle vysoké na složité hospodářské kriminality je dost jako špatný, takže jako a ani v tomhle moc jako lidi odsouzeno nebylo, ale skutečně samozřejmě podezření, že mnohé stavby jako jsou postaveny z nějakých důvodů, které nemají moc společného s veřejným zájmem a hodně společného s jaksi velmi úzkým soukromým zájmem tady asi je, a je těžko jako vybrat. Děkuji za věcné a stručné reakce členů panelu. A abychom udrželi diskusi na té úrovni, která se nám zatím, myslím, daří, poprosím o poslední kolo dotazů a připomínek, jen bych se zorientoval, kolik bude zájemců. Takže to myslím, že by i členové panelu měli v pohodě zvládnout. Takže možná já, abych si pamatoval vizuálně, poprosím pana kolegu. Já jsem Martins, já tady chodím ještě od doby Josefa Vavruška, ale nejsem specialista v těchto hlavně právních věcech. Já jsem jenom chtěl nabídnout, protože já dělám tu ekologii, nebo snažím si ji dělat spíš v praxi. Já jsem měl na starosti asi 40 hektarů lesa, které jsem zdědil. A druhá věc, že přispívám jako, snažím se přispívat jako publicista a připomínku komentovat to, co se děje na politické scéně, ale snažím se to dělat jiným způsobem, než to dělá náš tisk. No, náš tisk se mi jeví jako stádo prostě ovci, který prostě no, jsou nějak motivovaný, jo. Čili já jsem si dovolil na podnět svých známých, něco z těch mých článků vyšlo, například v týdeníku Rozhlas v krácené podobě, a sebral jsem to do své jako knížky,
Jo? Tady mě vidíte, jak si při práci v lese, takže vidíte, že jako si nevymýšlím. A tohle to jsou zbytky původního smrkového porostu na Bojovském údolí. Původně tam byly všude smrky a když se sázeli na přelomu nějakého 19. 20. století nebo ještě v té době, to bylo ekonomicky výhodné a snažena byla snaha využít každý píč země prostě pro smrky. Původně ty porosty tam byly nějaké jenom keře, pásly se tam kozy a takhle ještě na stáda, pamatuje, že se stáda dobytka. Čili tady jsou poslední smrky, ty sklála ta kůrovcová kalamita a teďka tam, jak si ty, co se ujali těch lesů, tak zápasí, protože v dnešní době je výhoda ta, že zmizely ty sírné emise, takže ta vegetace jako bují, dokonce se tam znova objevují tisy, což je vzácný, jako tis červený, ty tam jsou ještě ze staré generace, ale jak si v tomhle jak si prostředí, to je prosím údolí Bojovského potoka, postupovat podle postupů, které předepisuje ministerstvo, či sázet tam člověk, který není fyzicky zdatný, vůbec nevyleze a mělo by se tam vysázet to, co tam bylo původně, jo? Čili by se tam měly vysázet smrky, to je fakticky vůbec nemožné. Čili druhá věc, že jsou tam ty prasata a tak dále. Čili tohle je jedna věc, čím se tady zabývám velice stručně. A druhá věc je, říkáme o sobě, že žijeme v demokracii. Tady bohužel jaksi ta společnost není poučena, co to vlastně ta demokracie by měla být, či demokracie je nějaký ideál, ke kterému můžeme směřovat. Jo? Já navazuju na myšlenky svého, to byl můj prastrýc, byl to Emil Svoboda, který byl právník a filozof a který tady rozebírá základní otázky demokracie. A já jsem vypsal velice stručně myšlenky z jeho knih vydaných asi tak před 100 lety, 20. letech. A myslel jsem, že když budeme demokracii, že o to bude zájem. Poslal jsem to do týdeníku Listy a poděkovali mě a nezveřejnili. Či ty základní myšlenky tady v té knize mám a potom tam mám svoje komentáře. Či kdyby náhodou měl někdo o tuhle knihu zájem, tak myslím, že to tak obecném směr nějak navazí na to, co tady bylo řečeno, ale ve velice jaksi abstraktním smyslu. Jo? Či asi takhle končím. Ta kniha tady je k dispozici, tak já ji nechám třeba u vás, kdyby někdo projevil o ní zájem. Děkuji. Hned po skončení diskuse bude možno se na knížku ještě blíže podívat a domluvit se s vámi. Polášková z Hradce Králové. Já učím monitoring životního prostředí, takže AI je pro mě spíš z akademického hlediska smysl toho, proč učím a proč se má dělat monitoring. Ale chci se zeptat, protože musím studentům vysvětlit aspoň trochu, čemu je to všechno dobré. Mám jeden základní problém. Tady se stále mluví o odkladech, prodlevách, prodlužování soudních termínů. Já si myslím, že už v začátku, jako občan si myslím, že už v samém začátku vím, že EIA uvádí, jakým způsobem musí být podána informace o záměrech nějakých celků, staveb a podobně. Vím, že musí být úřední deska, vím, že musí být dostupné sdělovací prostředky. Myslím si, že to nestačí. Myslím si, že značná část průtahu je způsobena tím, že část veřejnosti se doví pozdě o záměru, který má být v jejich okolí budován, že se probudí pozdě, že se probudí v polovině stavby, v době, kdy už je zainvestováno a myslím si dokonce, že to je záměr v některých případech. A řekla bych jenom, jestli ošetření bude lepší úvodního informování veřejnosti, strategického plánování a takových věcí. A řekla bych jeden příklad. Mám dceru ve Francii, tam se staví po době, kdy si zrušili železnice obnovují. Takže se staví trať Mantes-Chateaubriand, už je postavená, letos se otevřela. Každá domácnost v dané oblasti
dostala leták, dostala informaci, chystáme se město Nantes, nebo Châteaubriant, chystáme se stavět železnici do, oznamujeme to všem domácnostem, které by mohly být stavbou dotčeny, to znamená obcím v okolí. Vyjádřete se, máte tady adresu, na kterou můžete psát, můžete se vyjádřit, můžete své námitky říct ještě než bude ta stavba v plném proudu. Já si myslím, že u nás to probíhá trochu jinak. Shodnuli časový rámec procesu, včasnost vstupu do procesu a včasnost reakce veřejnosti pana primátora. Já bych to zkrátil, já se budu trochu chlubit, ale máme schválenou dotaci z evropských prostředků, která na aplikaci, která se jmenuje Kladno mobilu, kde předpokládáme, pravda je, že to je spíše pro mladší ročníky, kde předpokládáme, že bude mapa Kladna, kde budou vyskakovat, kde se vede stavební řízení, kde se vede územní řízení, na kterém místě se vede EIA a podobné věci. Snažíme se, protože samozřejmě ne všichni vědí vládnout tu technikou, například takových jednoduchých věcí, jakože ČES zakopává venkovní vedení podzem, tak jsme naházali do schránek celý ty čtvrti lidem, protože ono je to samozřejmě, když ta veřejnost není včas informovaná, nemůže se k tomu vyjádřit, i když jsou to takovéhle relativně malé věci, které nicméně oni vnímají, jakože se jich bezprostředně dotýkají, tak je vždycky lepší často informovat. Pravda je, že teď nám trošku dělá problémy třeba úřední deska, protože města už mají takovou povinnost, kolik všech věcí musí dávat na úřední desku, že se to nedá vůbec přečíst rozumně. Takže my se velmi snažíme přejít na rozumný elektronický systém, který bude členěný, máme ho rovnou prokliku, když se nějaká objeví v našem okolí, že jsme dotčený, nebo my si myslíme, že jsme dotčený, tak máme proklik přímo z hlavních webových stránek. Ale pravda je, že ty staré způsoby, kterými se dřív nám prostě úřední deska stačila, já nevím, A0, dneska, kdybychom to měli dát každý list zvlášť, už jenom znamená to, kolik dostáváme exekučních veřejných vyhlášek, by znamenalo, že to bude mít kolem celý radnice tak dvakrát kolem dokola. Takže to dneska lípem celý složky jako jednu složku na jednu A4. A je to naprosto nepraktický, čili cítím říct, že nevím, jestli je to nutné dávat do zákonu, protože na té malé obci vždycky bude jiná potřeba komunikovat. Ale rozhodně dneska už existují technické prostředky, které umožňují podstatně lepší informování veřejnosti a myslím si, že veřejnost k tomu veřejnou správu velmi rychle bude tlačit. A byl bych rád, kdyby podobně rychle jako k tomu přistupují některé obce, k tomu přistupovali stát. Protože dneska aniž bych znal kód, aniž bych znal přesné číslo, tak tu EIA na státní úrovni nemám šanci najít. Protože žádná mapa České republiky a na té úrovni možná to by to bylo poměrně jednoduché, že by si proklik na střední Čechy a proklik bych si nakladno a byl bych tam na té mapice, kde mám jakou EIA ve svém okolí, bylo by to určitě urychlení. Děkuji. Pana primátora jsme do panelu pozvali, protože víme o velmi dobré praxi Kladna v komunikaci s veřejností a mohli jsme se dokonce i těchto procesů někdy zúčastnit, takže to máme s vlastním prožitkem. Poprosím o poslední vstupy do diskuse. Dobrý den, Verjová. Já bych se chtěla zeptat zástupce ministerstva životního prostředí, jaký vliv, pokud nějaký, má předložená novela zákona EIA na posuzování strategií, konkrétní strategické posuzování vlastně SEA. Ptám se i z důvodu toho, aktuálně je vydáno rozhodnutí nebo stanovisko ministerstva životního prostředí k aktualizaci státní energetické koncepci. A můžu si odpustit poznámku, že to je pro mě příklad v procesu, který se děje jen pro, z čistě formálního hlediska. A i ty
ty závěry, které rychlým čtením jsem zjistila ve stanovisku, jsou absolutně formální. Když ministerstvo životního prostředí žádá, aby SEK prověřoval vliv na životní prostředí nebo žádá, aby bylo zajištěno propojení jednotlivých koncepcí, to je podle mě formální přístup. A ještě další krátká poznámka, že zatímco pan primátor považuje EU jako nástroj a jako prostředek, aby některé záměry vůbec neprošly, tak z mého pohledu člena občanského sdružení je, dejme tomu, ta aktualizace státní energetické koncepce a navazující procesy brány jako nástroj prosadit takovou formální cestou úplně nesmyslné záměry. Tím, že se vyvine nějaký proces, pak se kolem toho hodně mluví, tak najednou to má opodstatnit jako potřebu, konkrétně mi leží na srdci velký energetický zdroj. Děkuju. Takže se novém zákoně a to byly včasnost u SEA procesu. Díky. Pokud se dobře dívám, tak jsme vyčerpali zásadní dotazy. Poslední připomínka pana inženýra Zemana. Tomu, jak se dělá EIA projektu dálnic. Poslal jsem se vlastní dálnice na jednu sjezdu, tím to končí. Že dálnice vyvolá 2- až 4násobení silničepek v Přímtoku. To je prý samozřejmost a dopady na navazující komunikace silnice, kde to vzroste často stát drasticky, se vůbec nehodnotí. Bylo to mnohokrát kritizováno i nejvyšším kontrolním úřadem, vždycky se s tím nevysvětlili, jak si zametli pod stůl, když to řeknu. A ještě jednu věc. Pan zástupce ředitele ministerstva životního prostředí říká, že je na svou dobu kladná. Ona měla takovéto usnesení zhruba. Je únosná severní varianta s mostem kolem Břeže. Kdyby nebyla vůbec možná uvažovat za jistý vlnčí dokonce o té jižní Sudolské, tu severní dodneska ignorujou, dodneska se ignorují pouze Sudolsko. Já myslím, že byla v zásadě záporná, teda když podpali možná teda jako kladná. Ovšem je to stejně, až jako NKU třeba zjistil, že metodika hodnocení efektivnosti dopravní stavby je naprosto vadná v tom smyslu, že ona za klad počítá, když získá nová dopravní stavba dopravu z jiných dopravních oborů, ovšem nepočítá ztráty těch druhých dopravních oborů, jo? Takže pak samozřejmě vychází velmi vysoká efektivnost tam, kde je to nízká nebo taky zcela záporná. A pokud je co říkal pan primátor Jiránek kolem těch ztrát na přípravě projektu, uvedu tři čísla, které znám z oficiálních zdrojů. Vodní dílo přou, že dopravy ekonomicky nemusí dopravy zcela zbytečné, přípravu stát 3 miliardy korun a zaměstnala už celou generaci soudců. Druhá je vodní dílo Děčín, předchozí ta prostřední řep nebo dolní řep, které stála přípravu už 30 miliardy korun a generaci soudců už zaměstnala. A třetí, ta nesmyslný dopravně i ekologicky odsun hlavního brněnského osobního nádraží z centra do obehlé polizávové území. Příprava oficiálně stála 550 miliardy korun, milionů korun, plus naprostá komponence právního řádu. Brněnská radnice bojovala proti referendu před 9 lety a nyní boje opět. Cenová náročnost procesu, procesu. Přípravy, poprosím o závěrečné reakce pana magistra. Děkuji. Já se musím odpovědět přímo na ty dotazy, jak sledujete, jsem si je zapsal. Za prvé, jak paní Prokešová. Se ptal na to zlepšení té informovanosti, tak upřímně řečeno, bude mít tý názor, ale řekl bych, že se ta informovanost nějak zvlášť nelepší, že by nebylo požadavkem Evropské komise, takže to asi dostane v podstatě. A
jak se koncepce stane procese a se v té novele nemění vůbec, co se týká vlastně AID, že se a je jiná směrnice proti již nedoveden ten takzvaný infringement, který ruská komise nebyla změna. Já samozřejmě jinak souhlasím s tím, že proces posuzování se k státní energetické koncepce nepovažuji úplně za příklad dobré praxe, protože to se domnívám, že státní orgány, které otázka. Měli věnovat větší pozornost tomu, aby veřejnost seznámili s tímto dokumentem, který je samozřejmě celá zásadní pro budoucnost České republiky. A ještě bych zareagoval, teď jsem to měl nějaké dotazy, ale ještě bych zareagoval na to, co říkal pan Zeman. Možná teda jako bych stručně souhlasil, že samozřejmě proces plánování dopravních staveb v Česku je absolutní horor. Skutečně by si měli co dělat, ale to by mohlo být jako spíš samostatných několik diskuzí. Děkuji panu magistru Cíklerovi a pana primátora Jiránka. Ne, já prostě, já jsem konstatoval v podstatě fakt, že to nejde udělat win-win, když část ti investoři to chtějí postavit a část té veřejnosti prostě nechce, aby to tam bylo. Jo, čili ta EIA je chápaný v tomto smyslu a zrovna taky další stupně řízení jako mocenský nástroj, jak jedna strana chce prosadit, aby ta stavba existovala, a druhá strana chce prosadit, aby neexistovala. A tam na druhou stranu si myslím, že třeba v oblasti té informovanosti ten obrovský tlak ze spora, který neustále roste a současně s tím spojený, že ty technické možnosti dneska jenom v této souvislosti my přicházíme na plně elektronické smlouvy, všechny tyhle ty věci, ale samozřejmě taky na plně elektronické řízení. A jestli ten stát vyplivne ty zákony zase někdy na konci prosince, tak my minimálně měsíc, dva, než nám předělají software, nebudeme schopni ty řízení vůbec vést. Protože tak, jak na jednu stranu je to daleko transparentnější, přehlednější, jsou tam všechny záznamy, kdy co kdo měnil a podobně. Tak na druhou stranu samozřejmě pak není možný očekávat, že to, co jde udělat na papíře, a teď se nebavím o tom, že by ty úředníci měli být správně vyškoleni, že by měla být vydaná metodika, že by k tomu mělo být nějaké vyjádření toho ministerstva atd., eventuálně nějaký oponentní posudek, třeba od nějakých právnických kapacit, jestli to ministerstvo ten zákon nevykládá tak, jak potřebuje, ale jestli takhle opravdu s nějakou mírou pravděpodobnosti budou vykládat ty soudy. A kdybychom chtěli tohleto dělat pořádně, tak my na to potřebujeme rok, aby jsme překopali ty úředníky, aby se to naučili dělat správně, aby jsme změnili ty postupy a podobné věci. Nikoliv, že jako obyčejně s daněma 31. prosince vyjde brava DPHčka a všichni se můžeme zbláznit první týden v lednu. Ale teď nekladu to za mnou možná, protože je pravda, že i těma změnama vlád a změnama názorů, nejenom na naší straně, ale i na straně komise, která v okamžiku, bohužel, když se naštve, tak posouvá ty svý výklady ještě extenzivnější a podobně je to velmi těžký, chápu. Já bych jenom stručně už většinu zodpověděli předřečníci, jenom k té úvodní informovanosti. Já si nemyslím, že to funguje úplně špatně, vzhledem k tomu, že ten proces EIA probíhá mnohdy, obzvlášť u těch velkých záměrů, v takovém předstihu, že se snad ani nemůže stát, aby si nikdo nevšiml do začátku navazujících řízení, že se tam něco plánuje, a to ani nemluvím o územním plánování, tak ten zákon prostě nastavuje určitý způsob zveřejňování, který je plně aplikován. Je to tedy kromě zveřejňování na fyzických a elektronických úředních deskách, tak je to i informační systém, ve kterém upřímně řečeno, podle mě k dokonalosti chybí skutečně už jenom ta mapa. Jo, tam je jinak úplně všechno. Jenom ta mapa, nějaká interaktivní, ta tam skutečně není a beru to jako docela vhodný návrh, co zlepšovat. Co se týče hazování letáků jednotlivým domácnostem, tak to skutečně zákon neupravuje. Myslím si, že v našich podmínkách je to na vůli především tedy oznamovatele, do jaké míry chce o svém záměru předem informovat tu veřejnost. A upřímně řečeno,
nedá se mu to nic jiného, než doporučit, aby něco takového u kontroverzního záměru udělal, protože on tím skutečně může eliminovat ty stavy, kdy se mu někdo přihlásí nějakým způsobem pozdě a začne uplatňovat nějaké důrazné připomínky v době, kdy už se ten proces, nejenom proces EIA, ale celý schvalovací proces někam posune. K tomu se ohledně toho konkrétního případu té státní energetické koncepce, tak tam teda nemám žádné detailní informace, jenom prostě domnívám se, že ta obecnost těch formulací, pokud na ní narážíte, tak z jisté míry to nutně odráží nebo reaguje na obecnost koncepcí jako takových. Skutečně nejsou, to není řešení detailů, tak tam nemůžou být naformulovány nějaké konkrétní podmínky týkající se nějakého konkrétního provozu v konkrétním místě, se domnívám, jo? Že tam prostě skutečně je to posuzování, prostě, když to řeknu hodně laicky, tak posuzování koridoru a posuzování fleků na mapě samozřejmě s nějakou náplní předpokládáno v tom místě. A skutečně ta připravovaná novela na té části se nemění vůbec nic. A pak jenom k těm dopravním intenzitám a vazbám dopravních záměrů na okolní území se domnívám, že v nějaké míře by určitě vždycky posuzovány měly ty vazby. A jako docela vhodný případ bych uvedl uvažované rozšíření Pražského okruhu v oblasti Černý most Běchovice, kde se plánuje rozšíření ze 4 pruhů na 6 pruh, tak tam to posuzování vlivu na životní prostředí probíhalo tak, že tam byly z hlediska intenzit dopravy a z hlediska návaznosti na okolní komunikace posuzovány všechny možné reálně dosažitelné stavy, přičemž jenom málo z nich je plánováno. Jo? Tam bylo skutečně posuzováno hypoteticky, myslím, 6 nebo 7 mimourovňových křižovatek, kdyby náhodou tam byly všechny najednou, tak byly prostě nadefinovány ty vazby do území, jaké by to mohlo mít, a nebyl tam vynechán snad jediný možný stav, který by teoreticky mohl nastat, přičemž ale předmětem záměru byly pouze 3, myslím, mimourovňové křižovatky, jo. Takže tam to šlo podle mě docela do velkých podrobností až detailů. A jenom k tomu té severní části Pražského okruhu si neodpustím doplnit. Tam je v té podmínce té jižní varianty uvedeno, že je realizovatelná v případě, že ta severní bude vyloučena v územním plánování. To znamená, prostě pokud územní plán, co znamená tedy územní plánovací dokumentace, což znamená zásady územního rozvoje nebo územní plán hlavního města Prahy, případně Středočeského kraje, nepočítají s tou severní variantou, tak pak ta formulace toho stanoviska je plně naplněná. Tudíž přichází na řadu ta druhá konkrétní varianta, čím tady. To je jenom na závěr. Děkuji za stručné věcné reakce. Pokusím se sformulovat velmi pracovně některé aspekty, které zazněly vícekrát v naší dnešní diskusi a které bychom asi měli zdůraznit v závěrech našeho semináře. Hodně se hovořilo o časovém rámci EIA procedury, ale důraz jsme použili na včasnost EIA procesu, tedy čím dříve, tím lépe a čím více informací je možno poskytnout v těch úvodních fázích EIA procesu, tím lépe pro následné rozhodování. Důraz byl kladen na zákonnost rozhodování úřadů v EIA procesu. Byl zmíněn i aspekt soudních přezkumů EIA procesu, samozřejmě v obecné poloze vymahatelnost práva ve vztahu k tomuto procesu,
a co je pro to nezbytným předpokladem, je posílení kapacity správních soudů. A čemu je třeba se dále věnovat, a věřím, že k tomu se budeme i vracet na příštích seminářích, stuže je úroveň a podrobnost kompenzačních opatření v e-procesu, která nemohou být tam formalitou, ale měla by se stát jedním ze stavebních kamenů celého posuzování. Takže mi dovolte, abych poděkoval členům našeho panelu za účast a za aktivní reakci na vaše dotazy, panu inženýru Petru Zákovi, zástupci ředitelky odboru posuzování vlivu na životní prostředí a integrované prevence ministerstva životního prostředí, panu inženýrovi Danu Jeránkovi, primátorovi města Kladna, a panu magistru Aleši Cidlerovi ze Zeleného kruhu. Jsem rád, že diskuse měla věcnou úroveň, a děkuji všem účastníkům za podporu tohoto snažení. A zbývá mi poděkovat ještě jednou všem za aktivní účast a popřát hezký večer. Takže je to. Je to.